Decka. Každý čtvrtek od 8 večer pohodička u vína. Tak přátelé, jsme tady u vás. A něco se děje, něco nám tady jako divně zní. Už to je tady. Tak, hrálo mi to tady v těch bednách, nevím proč. Hrálo nám to tady? No. Proč mi na to šaháte? Veronko, proč mi na to šaháte? Já jsem si vůbec na nic nešahal, já tady držím tady tu elektronickou cigaretu. Veronko, to je dálkový ovladač. Už jsme feteru, jako. Už jo, no, už jo. Tak je to dobrý, takže prostě drž si to pevně. Já se to držím pevně. Veronko, ahoj. Ahoj. Čau, Romane. Čau, Milane. Chceš pusu? Ne, a já jsem se jenom chtěl zeptat. Já jsem se jenom chtěl zeptat. My si můžem dát, ne? My si můžem dát pusu. Vy si chcete. Doufám, že se nedívá manželka nebo tvůj přítel. No dívá asi. Jo, tak to, ale to tam je to. Do držky oba dva. Hele, já jsem se jenom chtěl zeptat, proč jste přijeli? Protože jsi nás pozval. Ne, protože my jsme se asi vetřeli v tom případě, protože pojí se na jeho výraz, takže... Jo, takže jsme se nevetřeli. Co zase to je? Ty, máte nastavený limit? To tady Ivánek něco na mě machruje. Já si pamatuju, že jsi tady byla a že jsi říkala, že jsi viděla nějaký náš pořad a říkala, proč si nepozveš někdy nějakou pěknou holku? Pěknýho kluka. To bych ti řekla určitě hezkýho kluka. No ne, ty říkala, že přijedeš, když pozvu hezkýho kluka. A jo. Tak to a to mám být já jako. No tak ty jsi krásný kluk, jako to víme všichni. Stařec, no, na chmelu. Ale úplně nejhezčí stařec. Ne, já to uvedu na pravou míru. Vedle mě sedí dva lidi, kteří jezdí do Doupěte, bych řekl, strašně dlouho. A protože jsem, nechci tady jenom mít lidi, kteří jako něco znamenají, jako herci, zpěváci a tak dále. Já třeba vím, že jako nic neznamenám, ale vlastně pro Doupě třeba musím znamenat jako hrozně moc, tak protože tady i své to je kamarády, strašně let. I bubeníky ze známých kapel. I to, co nic neznamenají. I ti, co nic neznamenají, tak vlastně tak jako znamenají. Ty nás tady vlastně drží nejvíc, ty, co nic neznamenají. No právě. Jo, protože ty, co něco znamenají, jsem čerou jednou. Proto jsem tady já. Zapomenou na nás. Jsi tady několikrát. Prostě musíme, no. Vy musíte. Vzpomeň si ty, Verčo, když tady byla poprvé, jak jsi to vnímala? 2011. Ty to máš také přesně nalinkovaný. No, protože to jsem si koupila motorku. Ona si to sepsala všechno, ona je připravená. Ne, já jsem si to nepřipravovala, ale jako vím, že 2011 jsem si koupila motorku a s pár klukama jako v Střebíče, protože v Střebíče pocházím, tak jsem se domluvila nějak, jako, že pojedem. Lidi okolo Cihelny třeba. Lidi okolo Cihelny. A tak jsme se domluvili, že vlastně, nebo oni mi napsali, že tady bude nějaká akce. Což bylo nějaký první výročí tohohle rádia, si ano, myslím. Ano. Jo. No takže jsme se vydali jako sem a bylo to jako super party, jako vždycky. Jak to skončilo mimochodem? Jak to skončilo? Spali jsme na pódiu. No jo, na pódiu. Spocáka, no. To znamená, že bylo všude plno. No, hele, tady právě, že tady nebylo nějak extra moc lidí, že tady bylo... Byla jste spali tady na pódiu, tak jste šetřili. Ne, já nevím, to tak nějak jako vyplynulo. Jediná další varianta, že jste byli tak zlitý, že už jste nedošli těch 5 metrů na ty pokoje. To se mi občas jako stává, když teď už tolik ne, ale před 10 lety přece jenom to bylo takový... A vzpomeneš si, s kým tady byla? Já si vzpomenu, ale já nevím, jestli můžu jmenovat. No, proč bys nemenoval? Dneska už je to ženatý pán a... a má děti a rodinu ale to byl kamarád samozřejmě, ale... Staví motorky. Ježíš, a jak se jmenoval? To byl Jaroušek Novotný. byl tady ještě jeho kamarád Zíma, ale teď nevím, my jsou dva bráchové a teď nevím přesně, možná, že tady byli oba. Neklapa, já jsem, pardon, pohodě. Myslím si, že tady byli oba. Oba. Tak je bonznu teda, dobře, ale fakt je to 10 let. Jestli se to tady dozvědí jejich manželky, kde byl před 10 lety, ale... tak mají zítra zaracha. Takže počkej, byla jste s jedním nebo s dvouma? Tady bylo snad 5 lidí, jako no, možná 6, já nevím. Jako s tebou? Bylo víc. Nechci říct, že na oslavě Bajkosády bylo 6 lidí. Jako se mnou tady tak, bylo 6 lidí, to třeba asi přibližně, nevím, nepamatuju si. Já jsem se tě ptal, jestli si pamatuješ, jak stál na pódiu Ivan s Petrem Křížem, alias Sluncem, v tričku, který jsem jim nechal udělat a bylo strašně velikánské. Oni jsou taky velikánské a vešli se do něj oba dva. To už si nevybavu. Ivanka si teda pamatuju, protože ten nezapomenutelný člověk, to jako jo. On i pak na pár let jako se odstěhoval někam do Afriky. Ale pak jsme se zase potkali po pár letech, on si mě teda nepamatoval, ale pro mě je nezapomenutelný. Byl takový snědější, že jo? Chyto tam barvu zdravou. No a ty Romane, ty jsi chvilku jako odpočal, než jsi přijel. Já jsem dneska jako.
Ne, myslím... Vůči tý Verče, protože to tady byla takhle brzo. Ty no, já jsem tady byl kdysi dávno, to jsme měli ještě Intrudera. Jsem jezdil na ale to už je strašně let, jo. A neřeknu ti přesně, kdy to bylo. Tak třeba 5, 6 let, 7, no to 8. Ne, na Intrudu jsme jezdili s tyhle to... Já myslím, 15 letech, tak to tady ještě nebylo doupě, jo. Tady, od kdy to tady je? Ty vole, to máme 13 let, tak to počítej. Tak to ne... 8, 29, no. To jsme byli v Humboldt někde jinde, na Intrudu, protože to je tak 30. Tak to ještě nebyli. Hele, ale... To ještě nebyl Humboldt. Já vím, že jsem tady byl poprvý... Asi před šesti lety, no, před tak sedmi. To, tak to je jak no, hezký. Tak jsme tak jako projeli, to jsme se ještě moc neviděli, neznali. No to je, ty se pak začal s tou bandičkou. No, a od té doby se známe vlastně, protože od té... Brněnský HDčko, no, že jo, no, vlastně. No. Náš, to musím zmínit jako kamaráda. Náš společný kamarád, no, Martin. Martin Špundr a jeho žena. Špundr, jeho žena Špundr. Je teda jako samozřejmě nejvíc. Vendulka je... Vendulka. Trpělivá, a je trpělivá, nejvíc trpělivá žena, se kterou znám. A nejvíc trpělivý jsem byl, když jsem říkal, ty vole, já už tady mám tolik těch banerů, mě už to nebaví, jako je to hnus, každý si sem dá baner, tak říkám, tak se budeme chovat trošku profi, tak jako, víš, jako když jsou takový ty mistrovství světa, nebo F1, nebo když vemu nějakého závodníka, tak ho tady takhle někam postavěj, a tam jsou všichni ty sponzoři v jedné barvě, no. Že, aby to bylo pěkný. Tak já jsem udělal prostě všechny Indiány, udělal jsem HDčka. Všichni, kdo nám pomohli za tu dobu, tak jsem si na ně vzpomněl, dal jsem tam to jejich logo, několikrát se tam vešlo, protože ta plachta je velká poměrně, jak tohle ten prostor za náma, a šel jsem za tím Martinem, když jste tady tenkrát byli z té stodoly, a říkám, Martin, já mám pro to obrovské překvapení. On říká, jaký? No, když ty sem jezdíš, jako vozíš mi sem lidi, tak já jsem ti chtěl poděkovat, tak pojď tamhle, jako vyfotíme se u takového banneru, kde jsou všichni naši jako kamarádi, a tam prostě by si mohl vyfotit a bylo by to pro tebe, pro mě taková čest, že jsem tě tam uvedl. Ty jsme se tam stoupili a říkal, a kde jsme? Já říkám, tady, ty hovado, my nejsme, vole, Harley Davidson Hradec Králové, my jsme Harley Davidson Brno, vole. A pak říkal, oči pičo, vole. No, oči pičo, to je jeho. Pak byla samolepka. No, ale tak jako musím říct, že se zase s těma lidma je to jako úplně super. Ale je pravda, že Martin teda jako dlouho jsem neviděl tak zábavného člověka, jako je Martin. To jo, doma to musí být asi peklo, doma ale musí jako, být hodně hodný asi, jako, ale on si právě udělá ten ventil právě tady, jo, víš jo. Co? U vás tady. Třeba, jako, nebo u no, vás, nebo no. U nás. U nás kdekoliv. Určitě si ventiluje teda hodně. Asi kdekoliv. Tady ještě nemáš fouk, ty vlastně. Ventiluje. Umělecky jak se Verče kontroluje tady na tom náhledovým monitoru, je to v pohodě, Verče, v klidu. Je to strašný. Ale pozor, tady když něco řekneš, tak tady to slyšíš až za 17 vteřin. Já právě koukám, že by si zemřela, tady jsi živě. Já koukám, že to nesouhlasí. No, protože jako, tady jsi živě. Jo, takže tam, když zemřou, a tohle to je až po streamu, jako už to, co vidí lidi. Takže tady, když zemřeš, tak tady ještě máš 17 vteřin. Takže když něco řekneš blbě, tak se to dá vyprovat. Nedá. To už nevypneš. To už nepředělá. No, tak nicméně, jenom teď chci pozdravit Vendulku. Já taky teda zdravím, protože já taky znám. Poslouchá, protože Vendulka si všimla v programu a psala mi jako, co se to chystá, co? A já říkám, já o ničem nevím. No, já si myslím, že můžeme pozdravit celý Brno. Takže zdravíme teda, dobře, tak zdravíme celý Brno, možná zdravíme, protože jsou drbny, tak zdravíme i Český Budějovice. No, nikomu, hlavně nikomu nezapomeňte. Nejspíš i Liberec. No. A Prahu a taky Třebíč. Třebíčko no, zvlášť. A Beranovec teda taky. A Beranovec, Gabču zdravíme, úplně nejvíc Gabčovče poslouchá. Ano, můj ženu. Zdravíme. Tak to a Romíka, mýho syna, taky zdravíme. A Romíka. Romík je úžasný. Ahoj. Dítě. Nechcete ještě poděkovat rodičům? Já bych jim poděkovala, ale... Už neslyšeli. Já doufám, a oni to asi neposlouchají a já úplně nevím za co, protože... Tak to je. Nebo takhle, tím svým přístupem se mi udělali to zvíře, co je ze mě dnes. Ale Verčo, proč takhle tohle, ty nejsi zvíře. Hele, jak tě to napadlo vůbec jako první motorka hned HDčko, kdo tě do toho nabočkoval? No vůbec nikdo, jakože já jsem pro ně, když jsem si dělala řidiča, a to už nebylo dost přes 30. Jako vážně, jo? Jako vážně. Jako na motorku, myslím. Jako na motorku. Protože na auto jsi předpokládala. Na auto jsem měla, to jsem si dělala, když mě bylo 20 něco, jsem čekala první dítě a nechtěla jsem být úplně závislá na manželovi, až přijede z práce. Tak jsem si dělala řidičák, takže vlastně než jsem do řidičák dodělala, začala jsem ho s takovýmhle jako malým břichem, pak jsem dodělala s takovým břichem, že už se mi nešlo ani jako připoutat. Jo, a pod volant jsem se cpala tak jako hodně jako těsně.
ale dala jsem to. Možná mi to dali jenom z nějaký, nevím, asi ze solidarity. Jako nebylo to ze soucitu? Možná ze soucitu, no. No dobře, a tak a motorka potom přišla. Proč vůbec motorka přišla? No, protože já motorky jsem milovala jako vodictví. Já třeba ve 12 letech jsem vždycky jako vytáhla toho fichtla jako od tátovistý garáže. No, teď jako přichází otázka, to byl nic z mý strany, tak máš kocoura, máš s ním dítě. A teď jako, to bylo v kterém roce, jak jsi udělala, od kolika jsi měla kocoura? Já už jsem si dělala až po rozvodu. Až po rozvodu jsem si udělala papíry. Protože jsem si, že můj manžel nikdy s ničím nesouhlasil, co jsem chtěla dělat. Já jsem se teď chtěla zeptat, že by mě se zajímalo. Když bych chtěla vařit, péct, stavět dům, nebo něco tam někde opravovat, tak jako to bylo v pořádku. Nebo do 100 metrů od kuchyně na lanu. Do 50, do 30, do 30, to se to bylo tak 30 metrů, 50, dobře, 50 to bylo k rodičům, takže 50 takže metrů. Rádius 50 metrů. 50 metrů jsem měl. A jak si popošla dál, tak začal mu pípat ten tobě na noze. Lokátor. A jemu v mobilu a už jel. Doufám, že to neposlouchá. Doufám, že jo. Ale... No a tak z jedné strany asi tě znal, že jo, nebo tak nějak, víš co, jak na tebe člověk musí se dávat, na tebe ale baka, právě, prostě. Že nemusel, já jsem byla vždycky jako, živočišná, ano, ale nikdy jsem nebyla jako svině, nebo jak by se to dalo. Co máš tu motorku, tak už to je něčem jiným. No, já nevím, furt mě napadají z toho, že jsem prostě hodná holka, to je špatně. Ne, seš hodná holka. Prostě to je špatně, ale... No dobře, tak je pravda. Takže HDčko vzniklo v tvý hlavě, nebo jsi podíval na nějaký Marlboro Man a říkala jsi, že ty vole. Když jsi po rozvodu jsi se seznámila jakoby s partičkou kluků, kteří jezdili na HDčkách, jo. A mi se ty motorky, mě jako zalíbily, ne úplně všechny. Mně se třeba nelíbí moc ty elektry, jako jsou takový ty velký, prostě ty Mickey Mouse tam. A to... No, on má, a já on jsem má si prostě, motorku. Já vím, no, ale já jsem si vyhlídla, že si koupím toho Sportyho a v krásný jako bílý barvě nebo slonová kost to byla, takhle jsem si ho měla na tom monitoru, na té obrazovce toho počítače nebo notebooku, co jsem měla a tak jsem se tím jako furt kochala a říkala jsem si, že to je prostě jako pro mě nedostižný sen, nicméně se pak jakoby stalo to, že úplně náhodou jsem si jela půjčit jako motorku do pražského Hardleje. Na Šalamounku. Ale, no, na Šaldu, ale oni tam neměli tohohle mýho vysněnýho sportáčka malýho, ale měli, a já jsem tenkrát ani nevěděla, jak vypadá nějaký fatboy, že jo. Hned co v té já tady mám, ale už jenom fatboye. Ty jo, to je jedno, to mi říkal Vojta Vavřina, mi to říkal, no. Abych ho teda, když tak kdyby náhodou poslouchal, tak ať o tom ví, že si tohle pamatuju strašně dobře. No a teď říkám, no ale já vůbec nevím, jako co to je, jak to vypadá, a no, tak pojď se mnou. A už obracel těma očima, jako strašně obracel těma očima, protože si říkal, ty vole, Bůh, tam má týden papíry, ještě to smrdí a jako novotou. A teď já tady nemám žádnou tu motorku jako pro ní, tak to bude strašný. A bál si, že prostě jako to položím hned, když na to nasednu, jo. Což se teda nestalo. A on říká, tak si na to sedni a vyjď tady jako ke vchodu, tak jsem sedla, Martin vyjela. Martin Španto, Hradec, pičo. Čau, Martin. Jo, čau, Martias. Takže jsem vyjela a on říká, no myslel jsem si, že to bude horší, tak mi to půjčil, jenomže já v té době v Praze bydlela asi 2 měsíce, takže já jako tam neznala žádný jako cesty. A teď na tu motorku si nemůžeš dát tu navigaci, na kterou jsi jako zvyklý. Takže to jsem měla najetý takový nějaký jako cestičky a okruhy. Klídlo. Tak jsem si tak, ne, ale bylo to po okruhu a tak, tak jsem 2 hodiny tak jako si tak nějak jako kroužila a strašně se mi to líbilo. Fakt jsem si jako pomaly cvrkla jako do gatí. A prostě jsem si řekla, že tuhle motorku jako chci, že už nechci toho malýho nějakýho chtěl bych vidět, co si v tu chvíli myslel Vojta, vole. Já už to někde položila, nevrací se 2 hodiny. Udělala dobře to. A pak jsem teda, protože ještě jsem trefila jako k jednomu kamarádovi, takže jsem jako mu zavolala, říkám, prosím tě, já potřebuju, abys mě odvezl jako na tu Šaldu, protože já už tam jako netrefím teď jako zpátky. A k němu jsem nějak trefila, tak jsem ho naložila, on teda se styděl jako jet za mnou, tak jel teda vepředu. Já už jsem se vezla, ale to už byl kousek na tu Šaldu, takže motorku jsme tam dovezli jako v pořádku. No a já prostě se zamilovala do fatboye. No a protože jsem neměla na to si koupit novýho, tak jsem si prostě pořídila časem staršího.
Takže tu jsi tam vrátila? To jako, jsem tam vrátila, přišel impuls. Ale zase jsem měla dalšího kamaráda, který mi sehnal Pavlíka Rácu, musím zmínit. A ten mi sehnal právě Fatboye. A vlastně doteď ho mám a doteď se... Já jako myslím, že tenhle pořád bude hodně sledovaný, hlavně u těch tvých kamarádů. Jo, ale sluší si to na tom, jak se teda... Jak se furt kontroluje, vole. A kontroluješ se tady na té spodní kameru nebo na té horní? Tam už je pozdě. Tam už je pozdě. Musíš tamhle. Ne, já se vždycky čumím, jakože to je strašný. Musíš já tamhle, protože tady to ještě můžeš opravit, tady už pak to je i vidět. Teď, jestli je to vidět, no. Teď se na nás kouká hodně lidí. Ježišmarja. A pak zase, počkej, ráno se to pustíš a třeba tam bude 1200 lidí, že to vidělo. Čo, takže ty budeš ještě slavnější, než seš. Počkej, to si pak všechno řekneme, koho scháníš, jako... Já nikoho nescháním, teď by měl mluvit. Ne, já poslouchám, já strašně naposlouchám. Dej šance ještě. No jasně. Protože jsme tady vlastně hlavně kvůli Romanovi. No to není pravda. No to není pravda. To není, my jsme kvůli tobě. Já jsem řekl, že tohle pořád je jenom o tobě, ať jsi nejlepšího kocoura sebou. Tak to... Já jsem tady měla přijít jenom jako... Střízlivá. To byla jediná podmínka, střízlivá. To se nepovedlo. To se nepovedlo. To se posralo už ve dveří. Já jsem přijela střízlivá. Tak počkej, musím tě tady. Padá mi vlnka. Zverčuje veselo, vždycky všude, jako kde je. Jo. Jako kdyby tady měl být někdo. Hele, přeji si vzkazy, máš tady vzkazečky, si to sama na tě nebyl číst. Špona, ne? Martin Špondr, tím. Se tady sníl, kde byl, všichni jste úžasní. Tak my víme. Ale mohl tady být taky. Ne, ale víš co? Ten bude příště. Bude Marťas... příště, no, já musím taky stáhnout. Martine, prosím tě, přijďte za HD Hradec Králové v Hazvu. Nebuď srap. Marťas, to bychom nemohli udělat v studu prostě. Jako. Podívej se, já jsem tady taky, já taky jsem. No, tak a Vendulka. Tohle pořád se jmenuje Dvoudecka, přátelé. No, no to víš, tak právě jo, tak já už mám asi čtvrtou. Ale mimochodem je strašně dobrý to víno, jako. Já jsem měl suchý leden. Já měl suchý leden. No. Takže naštěstí. Já nedržím ty suchý měsíce, mě to nejde. Mně to, už... to hlavně nejde tady v tom rádiu, jako něco držet. Dala. Něco držet. Dobrý víno. Mně nejde držet ani strava. Co ti nejde? Ani strava mi nejde držet. No, ale mě držet. Já vždycky se držím. No, jsi držák. Ale víš, co se mi líbilo? Jak jsi ještě před hodinou tý večer říkala, o čem já tam budu mluvit? Já vůbec neumím mluvit. No neumím mluvit. Já jsem věděl, že mi nepustí ke slovu. No, jako že... Ale dáme jí hodinku a pak... Ne, pak jí dáme do slepý uličky. Učitě, tak počkej, skončili jsme, že kamarád, kterýmu jste samozřejmě poděkovala, no. Tak ti převez jako Fatboye jako náhradního, už jako lipýho trošku. No. A kdy vznikl ten nápad? Takhle. To byla jakože... Vohořele. Jakože asi 2006, nakonec se z toho vyklubalo 2004. To tak bývá, no. Ale ne, jako já ho miluju prostě. Toho úžasný. Kamaráda nebo to motorku? Oba vlastně. Kamaráda taky, to je úžasný kamarád. Fakt. A motorku nejvíc asi. To je můj parťák, kterýho já mám už jako nepřetržitě vlastně 10-11 let. Teď. Myslíš, máme výročí? Teď mluvíš o motorce? 11 let, ano. Vrčo, a ten leopardí, ten styl, no, to mě taky, dala kdy? Ten jsem dala asi před 6-7 lety možná. Kvůli kabelce? No asi snad kvůli podprsence nebo kalhotkám. Ale protože to bylo kvůli tomu, že všechny holky vždycky měly, a teď si pořizovali ty růžový páčky. Znám a růžový nádrže a růžový nebo fialový páčky a fialový doplňky a to. A já růžovou a fialovou prostě nemůžu. Jako já to dávám třeba na ostatních, ale na sobě... Panu Romanovi dochází víno. Na no, sobě, pomalu, já jenom chci říct, dochází dvou decka. Všichni jsou vytuněni, že jo? A ty krásná, jako dotažení. Děkuju, že jsi nám zaslal tady vysílání. Ale je to lepší, jako. Je to lepší. Ale ne pro lidi, jo? Je to lepší. Dotažená, vždycky je na tebe nádherný pohled. Že jo? No, nesmíš se koukat v neděli, když jdu odpad. Policejní hadry, který jsou mi velký. Ale to já mám to samý v práci třeba, víš? Jako, no, ale ona nepracuje na motorce. No, já taky nepracuji na motorce, ale jako ty pracovní hadry jsou takový pořídit, jako zvláštní. Ne, jako prostě chtěla, ty uniformy nevěřila mi, že když jezdím jako fejkový policajt, že zažívám neskuteční příhody, tak jsem jim vzal rázy. Já jsem toho párkrát jako byla, tak máš párkrát jsem slyšela nějaké příhody a byly skvělý.
Musel se, hele, dolej Romanovi, prosím tě. Ale nemusíš úplně do Vodecku, stačí decka. On potom suchým letnul je nějaký vypralej. Stačí decka. Tady to vypadá na pěkný mejmen. No, tak skončili jsme. No, kolik ty lidi tady vypijou normálně toho vína, když tady povíme? To litr vždycky, jako každý. A sakra. Tak proto jsme načali 4 litry. Za chvilku přestanu artikulovat. To už ne, to už přestanu. Už ne? Jo? Tak leopardí design kdo ho dělal? Dělal ho... Můj nejlepší kamarád. Od mýho nejlepšího kamaráda syn, jo, nebo ne. Jednoho z nejlepších je kamarádů. Je to polepený kompletně celý, předpokládám. Není to polepený. To není polep. To je airbrush. To je airbrush, takže to je ruční práce. Nechceš mi říct, že to je od mladýho brávka? Od mladýho brávka. To ještě když pracoval brávka. Ještě když pracoval a živil se... Něčím, v čem mohl být dobrý. Umění. Tak vlastně vytvořil tenhle krásný jako design. Ještě budeme to říkat ještě před Sapou. Ne před Sapou. On teď pracuje, jako někde prodává jako hodinky, nějaký před jako Sapou, značku. Před Sapou, protože si vzal Vietnamku. No vzal, ale to je, ale na té svatbě já jsem třeba byla. Já to byla vím. Nejúžasnější svatba jakoby v mém životě. Já mám tak krásný zážitek z té svatby. Jaký? Takže, no strašně lidí, tam bylo 400 lidí. No ale z toho 399 Vietnamců. No, tak 350. 350 Vietnamců, ale všichni usměvaví, krásní, šťastní, krom spokojený. Maminky. A já bych to nezmiňovala, jako tohleto jako vůbec. No ty už nám to řekla hlavně. Jako. Tak to si můžeme říct, jako by v soukromí, ale tady ne. Jo. Takhle. No, už jsme to provařili. Péťo, zdravíme tě, ty určitě posloucháš. Péťo Brávek určitě poslouchá, protože ten říkal, že jsi to... Ne v tramvaji, on dneska je v teplárnách. Škoda, že nemám žádný jingle na teplárny. Vole. Na tramvaj bych měl tady něco. Čekat. A možná... Jo, tak ještě zdravím svýho kolegu Honzu Adelta, protože mi zrovna píše, jak strašně lejem v tom rádiu, takže... Takže tě zdravím, Honziku. Prosím tě, tady už... nejvíc nejmilejší kolega v práci. Tady už i děti ti píšou, teda mámo, to bude... Terka Maňáková, to nemůže být nikdo, než jo, dcera. Tak to píše moje dcera z Ameriky. Tak poslouchá rádio. To je veliký. A potom ještě teda, jo, a Martin Tichák, to je její kámoš. A já tam nikoho nemám, vidíš to. Zatím to jsi nemluvil, protože jsi ještě nepromluvil. Takže super, Ježíšmarja Romča. Ne, povídej jako dál, já přijdu příště. Jako a možná poslouchá, ještě teda jednou. Dobře, když jsme u té dcery, tak ještě možná poslouchá i kamarád Robinko, který byl s ní taky v Americe. Také se nám ozve hlavně. Zdravíme do Ameriky. Takže já zdravím ještě Robinka, který už je v Čechách. Kolik mají teď v Americe, že na nás koukají? Kolik mají -9. Takže mají 10 ráno, 12. Takže to na nás koukají z práce. Poledne, no. Takže mají tak krásný. Střihnout si náš pořad v poledne, to je pěkný, ne? To je dobrý. Takže zdravím. Já jsem napsal blbej titul, tohle mělo být zdravit se do celého světa od Verunky Maňákové. Tak a já už teď mlčím. Ne, ještě, ne, jste mi to nic nedozvěděl ještě. Napíš se trošku, ať to tak se napíš se. Tady nemáme cinkat. To můžete, nemůžeme cinkat. Nesmíš klepat do stolu, cinkat můžeš. Tak. Ta Rulanda je fakt dobrá. Je výborná, no. Máme. Já jsem přijela o 2 hoďky dřív, protože se musí někde projevit. Já jsem věděl, že mám přijet těsně. No, tak skončili jsme u designu, u mladýho Brávka, který je nesmírně šikovný a mrzí mě, že se tím neživí dál, teda musím říct. Mě to taky mrzí, ale protože on je vlastně jako spokojený. Ne, on je trošku po tatínkovi, jako nedotahovač. Já doufám, že Péťa jednou ten byt a tu stavbu tady v těch Vojslavicích jako dotáhne. Myslíš tu klubovnu motorkářskou? Jo. Péťo, já si to nemyslím. Péťo, zaber. Já když jsem tam jel nedávno, tak jsem si myslel, že dělá tramvajový depo ve Vojslavicích. Protože z původně malé garáže se stala přistávací rampa na Rogalové. No, má to tam takový... Upatrová, takový... A to ještě říkal, že bude dělat jako... on tomu říkal motorkářská literární kavárna. Ale. Ano, ano. Já už mám pro ně nakysnou bedínku knížek do literární kavárny. Ty už nebudu kam dát, až tam všechno nastěhuje zase z té ulice, kde to má vydaný. Tak já co? Doufám, že jo, že to dotáhne jako...
Dávám mu 2-3 roky. Dáme prostor Romanovi chvilku. A dáme prostor Romanovi. Tak uvidíte, mě se vás jako dobře poslouchá. Ne, ne, Romane, já bych u tebe začal úplně, než začneme mluvit o Stodolci. O Stodole. O Stodole, teda. Stodolní je Stodole, v Ostravě. O Stodole v Beranovci. Dneska jsem říkal, ty vole, Roman Grunt, vole, já snad nemám jeho číslo. Víš, jak tě má napsanýho? No. Roman Stodolec, vole. Beranovec. Beranovec. Nebo Beranovec. Ale já, já myslím, že tak... říkal Beranovec. A já mám taky Roman Beranovec. No. Ale mě spíš Ležím zajímá ho. Úplně, co ty jsi, jako, čím jsi vystudoval? Ježíš, já jsem studoval, já jsem se vyučil. Vyučil, a čím? No. Ani se neptej, automechanika. A jak tě napadlo jít bubnovat? Hele, já jsem získal do všeho, co bylo u mě, u nás jako doma, v panováku. Co to je? Ty tady budeš kouřit? Tak jsem... To tady ještě nikdo nedal, ty vole. To jsem... tady ještě nikdo nedal. Už to asi je. V 7 letech jsem chodil, mladil jsem mámě do toho, do Hrnců a do toho, do všeho. A chodil jsi na Lidušku nic, jako. Takže samo. Ty je talent. A no ty znáš? Znám, ale neumím je. Neumíš je. To je asi můj případ. Víš, že tohle je nota, ale... Jasně, no. Jestli to je nahoru nebo dolů, to už nevím, no co to a znamená. Která byla první kapela? Nebo ta jedna a furt ta sama? Hele, první kapela byla ještě za to táče, to bylo Water Closet Band. To bylo s klukama tady s takovýma hippikama jihlavskýma. A to jsme hráli fakt za to táče, underground, a to bylo většině zakázaný a to bylo hrozná doba, jo. No a pak jsem teda měl 30 let pauzu a před 15 lety asi zhruba jsem začal díky mému... pásy? Bezpečnostní? Díky mému Švárovi jsem začal znova, protože jsem byl u Šváry a on si šel koupit v Českých Budějovicích struny do hudebních nástrojů. Já jsem šel s ním a v tom horním patře byly samý bubny, ne? Tam si mohl sednout s tomu? A Švára říká, ty jsi hrál na ty bubny někdy, ne? Já říkám, ježišmarja, před 30 lety. Šel jsem šel nahoru a tam bylo asi 30 souprav postavených. No a já jsem se tam zahrál, tak jsem do toho... Končíš, jo, začal jsem do toho třískat a teď prostě on si zaplatil ty struny a přišli oba dva nahoru s tím kámošem, co tam prodává, říká, hele, tyhle, kde hraješ? Já říkám, někde, já 30 let jsem nehrál. Já proč nehraješ, že hraješ dobře? A Švára říká, hele, dej mu nějaký bubny tady sebou, koupíme tady bubny. Odvezeš, já říkám, ty já bubny nechci. Tady ne, tady kup, dej mu nějaký bubny tady, tak jsme vybrali nějakou aparaturu, nějaký bubny, činely a tohle a odjel jsem s bubnama. Jo, postavil jsem se v garáži a začal jsem hrát v garáži. Podle čeho? Jako normálně jsem začal hrát jako s muzikou a pak přišel, asi za týden přišel jako kluk z kapely a říká, hele, mě poslal kapelník, že ty jsi kdysi hrával na bubny, my potřebujeme bubeníka, nechceš si s náma zahrát. Říkám, ty vole, to není možný, já jsem si před týden koupil bubny. Prý, no vidíš to. Tak je vem a přijde do zkušebny, no a už jsem tam pak zůstal. A to byla která kapela? To je China Blue. To byla China Blue. No. A teď mi prozraď, protože to je velký kliše okolo vaší kapely, protože já jsem jednou, já jsem vás slyšel někde. No. A strašně se mi to líbilo, protože vy hrajete... Kavry jako. Tak kavry, ale jako vtipnou formu musím říct. No, trošku jako jinak. Upravený, ale je to dobrý. Jo. Ale já jsem právě tomu Ivánkovi jednou říkal, hele, já jsem slyšel China Blue, ty vole. Vůbec jsem si to nespojil s tebou, jako, no. Absolutně ne, jsi to už tady párkrát byl. A on mi říkal, ty vole, to bys nezaplatil, vole. Kolik si řeknete, když jdete hrát, je to tajemství? Hele, hráli jsme za míň, jako, a teď už si jako fakt... Jako, už jste dobrý, jako jo? Ne, o to nejde, že už radši zůstane doma, jo, protože to jsou samý pomalý důchodci tam. Kde jsou důchodci, jako na ty... No v ty kapele. Jo, takhle, že se vám jo, to jako radši, už rozpadá, radši, jako, když, jsou líní ty lidi. No, jako, že se radši zahrajeme jednou a pořádně, no, za dobrý no, peníze, no, než aby jsme hráli každý týden, jo, za nějakou... To rozumím, možný, takže jo. Určitě hrajete u vás? Určitě hrajeme u nás a hrajeme třeba nějaký narozeniny, nějaký akce a jsem tam nějaký koncert, takže hrajeme, jako že... A vy máte svoji aparaturu? Určitě, no. Svýho zvukaře? Už si děláme sami, teď už. Jedete na Injiry třeba taky? Ne, prostě odposlechy, no. A kolik vás je? V kapele nás 7. Já jsem koukal, že je docela dost lidiček tam. Jedna dívka tam zpívá, druhá už leta, od začátku prakticky skoro. Takže věkový průměr? Hele, věkový průměr, já nevím, jak to mám spočítat, no, tak... Tak nejmladší, jeden, dva, tři, jo. Jsme skoro stejně starý. Aha. Jo, tak plus minus rok, takže to jsou, nebudu říkat kolik, a už je to prostě k důchodu. 4 vlastně, no, a pak tam jsou 2 mladí, mladší. Takže věkový průměr může být 57. A vy si zahrajete kolikrát do roka, třeba i pro radost? Hele,
7x, 10x, jo. Jak kdy. No. Takže byly doby, kdy jste fakt ale jezdili. My jsme jezdili hodně, jako, že na jsme... takový ty Třebíč festivaly, takhle okolo tady, nebo na festivaly moc ne, to ani ne, to spíš jako, víš co, tady ta muzika je spíš pro lidi, pro zábavu, jo, že vlastně nemůžeš hrát někde na nějakým koncertu jako covery, jo, že ty lidi chcou autorskou třeba tady na těch koncertech, jo, ale třeba pak nějaká zábava nebo do hrání nějakého koncertu třeba, jo, tak se dá. Volal nám někdo nebo co? Je to všechno cyklu. Máme tam spoustu zrazu. Dobrá, ale kdo si vás, jak jste si scháněli repertoár? Jakože náhoda. To už je takový daný to tak z toho, co... Vypnou, už to vás být. Jo, tak dojí pryč, ne? No nech nám to tady takhle Romanovi nahovo moc. Hele, vesměs všechno, co, na čem jsme vyrůstali, takový ty pecky, co máme všichni rádi, jo. Takže vždycky každý někdo přijde a řekne, hele, já bych hrál tuhle písničku, můžeme jít udělat tuhle skladbu, jo, tak se dozvím buď jo, nebo ne, jo. Takže takhle se dohadujem, vesměs vždycky to někdo něco donese. Každý já si právě to vůbec nepamatuju, ty to asi si vzpomeneš na tu kapelu, kde hrál ten Ivánek na tu tubu, mám pocit. Na trubku hraje. Petr Kříž na kytaru. Pak tam byl jakýsi Míťa z Českých Budějovic na varhany, no. A taky na kytaru. A oni se nějak jmenovali, zpívali jako tu písničku Majore Gagarine, to je celá vtipnou formu. No. Jako. A oni hráli u nás tady jednou. No. Ale já si Ivánku napište, jak se jmenovala vaše kapela, jestli nás sleduješ, uvidíme, jak nás Ivánek sleduje. Takže teď říkáš už jenom na pohodičku. Jo, na pohodičku, hele, a fakt jako dá se říct za peníze, jo, protože víš co, koupil se aparát, jo, tak ono pak ve směsi třeba řekneš, ale oni budeme hrát od 7 nebo 8, takže ono musíš přijet v 5 a přijedeš domů v 5 hodin ráno, rozumíš, jo, takže ono to máš nějaký... Ivánek píše, že se to jmenoval Klokočí, večírkový orchestr Klokočí. Neříká ti to nic? Ne. Tak vidíš. Ale Ivánka znám teda. Jasně, Ivánka. A vím, že hraje na trubku, ale dobře, jako to vím. Tak, takže Ivánka tady fakujeme, takhle křížka. Podíváme se, kdo nám tam píše. Poslouchám, díky za pozdrav. Robin. To je Robinko, to je kamarád Teresky. A Vendulka, Špondrová manželka našeho Vendulka, ano, to je naše Martina. Koukáme oba a zdravíme. Tak vidíš, tak děkujeme. Tak si miláček, Vendulko. Tak a ještě se vrátím k tomu, to znamená, ty bydlíš už dlouho tam, kde bydlíš? Beranovci. Jak ti žijí? Asi zhruba 30 let. 30 let. A ta stodola tě napadla jak? Stodola mě napadla tak. To byla součást baráku? To je jako na dlouhý povídání. Jako, o toho jsme tady. Stodola mě napadla tak, že to bylo za mladá vlastně, když jsem tu chalupu, ještě stodola nebyla, že jo? A tu chalupu jsem furt opravoval a předělal. Ukazoval na tebe, ještě stodola nebyla, ukazoval na tebe. A vždycky nějaký čas tam byl nějaký mejdan, že jo, u nás, jo. No, takže mejdan, víš, jak vypadá mejdan. Do 10 dobrý, po 10 pochcený stromky, nabili to vekřový a na schodech, jo, tohle. Takže a tenkrát přišla obec, jsem se dověděl, že na obci prodávají stodolu. Oni to používali jako skladiště hnojiva, pak tam byl nějaký pivovar a tak nějak... Jsem si uvědomil, kdybych to nekoupil já, tak to koupí někdo jiný. Že to není sousedství ne. S tím barákem. Přes zahradu, jo. Ale kdyby to někdo koupil, tak si udělá, tak já přijdu o soukromí, jo. Tak jsem říkal, hele, to já musím koupit. Tak jsem to nějak koupil. Stav byl jaký? 105 tisíc jsem platil. Stav 100 dola. A mělo to střechu, dokud třeba neteklo? Mělo, no. No a tak nejdřív to sloužil jako skladiště, že vždycky se nehodil, jak jsem to nadával. A prostě když jsem měl dost těch mejdanů, jo, říkám konec. Udělám ve stodole, prostě tady z té jedné části udělám výčep a budeme chodit pařit do toho výčepu. Tak jsme udělali jenom tak jako kousek, jsme vyklidili kousek té stodole a udělali jsme tam výčep, asi dva stoly, no a teď jsme narazili pivo, že jo, a občas ten mejdan tam byl, jo. A teďkom vlastně jsme zjistili, že v Beranovce se ty lidi vůbec neznali, jo. Ty sousedi, co tam bydleli z jedné strany, neznali toho druhého. Šest domů, slovy. A teď najednou... My už jsme tam měli ten výčep a teď bylo třeba hezky a my jsme tam seděli a točili jsme pivo a teď tam šel soused jeden takhle nahoru a jsem takhle zamával. Pojďte na pivo! A on teda přišel a říká, a tady je pivo. A říkám, no pojďte si dát pivo, tady máte pivo. A tak si dal pivo. A tak to řekl tomu jedinému kamarádovi Beranovci, asi já nevím, kolik tam bylo lidí, 80 lidí, možná ani mý. Tak to řekl tomu jednomu a to se tak jako rozjelo, že najednou tam sedělo jich 5 a najednou se bavili, jo. Oni se třeba nebavili rok spolu nebo 5 let a najednou prostě ta kultura tam najednou nějakým způsobem přistála díky té stodole.
To byl který rok, co byl tak namátkou? Ale to bylo 2000. Jo. A teď si vím, že teďkom tam nahoře nad tím Beranovcem je vlastně, je tam osada pouště a tam je třeba jenom 200, přes 200 chat. Teď se to doviděli chataři, že jo, tak začali chodit. A najednou tam, to bylo malý. Najednou to bylo malý, tak jsme museli vyklidit tu další půlku, jo. Takže jsme to vyklidili, dali jsme tam stoly, dali jsme tam kávovar a to. No a začalo se chodit, teď tam najednou byl country, nějaký festival, jo, si udělali. No a teď jsme tam měli dokonce nějakou svatbu si tam dělali a přijeli tam takový 50-letý ženský v lodičkách. A ptali se, poněvadž my jsme měli, ještě řeknu takhle, musím se předběhnout, jako záchod jsme měli latrínu, jo. Takhle vedle té hospody byl normálně díra, budlina a záchod. A na podlaze je do dneška písek, je to tak možný? Tam jsou hobliny. Nebo hobliny, že tam je něco takového? Tam beton a hobliny. No a teď tyhle ty dámy v těch lodičkách se ptali, jak tady máte toalety? Na hajzlech. Ukázali tady, já říkám, hajzlech, to snad ne tady, jo. Teď oni prostě byli úplně zděšený, že musí jít na tu latrinu. Normálně nafintěný prostě v ženských v lodičkách, tak to byla celkem ostuda tenkrát, ne? Jo, tak sem už nikdy nejdu, jo. Zase versus 18 hledělky z Prahy, který v životě neviděli latrínu, tak se tam fotili na hatý na záchodě, že říkali, to jsme ještě nezažili, to je úžasné. To jsme ukazovali tu fotku tenkrát. Takže jsem musel udělat záchody, jo. Tak jsme udělali toalety, potom takhle dole bokem. No a pak zase se to už jako rozjelo, že už pak tam byly fakt mejdany, tak dělali jsme asi pět let za sebou Jack Daniels party velký, na hřišti jsme dělali vlastně velký pódium a hráli takové kapely, třeba tři kapely, čtyři, jo. Že to bylo od 6 do rána, no a tak jsme pak šli ještě nahoru, do patra, jo, takže teď už je to i v patře vlastně, no. Loni tam jsme, je kulečník nahoře. Loni jsme udělali střechu novou. A prosím tě. Kavárničku jsme se tam udělali. Tak, tam si, tím, tak si to ňuňáte takzvaně. Jo, mají to vyňuňaný, mají to úplně skvělý. Ale nepřeháníme to, nemáme to úplně, že by to bylo nějaký zlatý důl. A já teda jako za ten náš sraz, jako zase musím říct, že... Za sebe jako. Ne, za náš sraz. A třeba budu citovat Martina Špondra, protože když tam přijdou jako holky, to většinou jsou chlapský ty srazy. A protože nás tam jezdí jako pár holek, tak my holky tam máme takový privilegium a vždycky, no, Martin, tobě, a vždycky jako Martin jako říká, ten, kdo to má dole prasklý, tak spí v posteli. Takže my jako holky spíme v posteli, je pravda, že holky si berou, máme krásný ubytování, máme prostě super pokojíčky se sprchou, se vším, co počkej, je tomu třeba. Pokojíčky, to je, tam jsou dvě sprchy a ne v každém pokojíčku tam. No to nevadí, ne, Verča, ale prostě jako, že tam jsou tři pokojíčky a je tam strhá. Minule usnula ve sprše, chtěla říct. Jako. Ne, to ne. Ale jakože prostě, jako my jako holky, to je jo, úplně... Jo, máte dole prasklý. Kluci spí prostě ve stanech, nebo kde si ustelou zrovna. Tam je nějaký hřišťátko předtím, to je taky tam tvoje. Tam je hřiště, no. To bylo součástí. To jsme vyráběli, tam byl takový spa dolů a my jsme tam navezli a udělali jsme tam hřiště, no. Takže tam nohejbalový, volejbalový. Já to říkám, aby lidi vůbec věděli. Že by ses tam měl někdy podívat, jako. No to bych měl, ale aby lidi věděli, o čem se bavíme, jak jim to ukážem, ne, takhle. No tak to je takový, jako, To jsme ještě toho intro šel, to je krásný. Ne, to není můj, ne. Ne, takhle to vypadá. A tam vidím Verču, malou, její červený vlasy, září. No. Ale tak si tam, ty můžeš, ty jsi tady na Facebooku v tom? No, to je, se nedostanu, to jsou streamovací zařízení, to ne. A ještě mám jednu fotku, jak to vypadá. Takže zdravíme do Liberce. Jak to vypadá vevnitř, zkusíme. Či byl ten intruder, člověče? Já nevím. Takže takhle se... Hele, to byla kapela, člověče, z Českých Budějovic, Led Zeppelin. Jsou to revival. Úžasný. Tak vidíš. Co je tohle tady? To jsou nějaký cedly, nebo... To je plavací vesta, to je poznáš. Jo, plavací, jo, korková, jo, klasická stará. No. Člověče, ale teď na ní koukám, to mě někdo ukrát, to už tam není. Já myslím, že jsou to cihly a kadidlo. Ta kadidlo tam je, to kadidlo tam je, ale na tím je vesta, jo, a tu vestu, člověče, mě někdo ukrát. A vidíš, a vesta už tam chybí. Ještě, že máš mě. Občas mi tam něco zmizí, no. Ještě, že máš mě. Že jsem tím vlastně tady nastínil, že někdo něco ukrát. Zjišťovat, kdo to ukrát. No a takže teď třeba jak to svoláváte, jako ty si, lidi si tě sami jako ptají, kdy bude akce, nebo teď třeba kolik jsi udělal akcí v covidu? Hele, máš... A teď už to můžeš říct, jako. No, nemůžu to moc říct. Já bych jenom, řeknu to, že my tam máme jako naše skupinka, a my jsme taková uzavřená skupinka, máme akci jednou za rok.
A vždycky ano. Je to ve stejný, podobný nebo ve stejný 24. datum. června bude 24. června, já kvůli tomu to ani nejdu na dovolenou. To je tady Bernard Fest, on Polci. Já tady mám nějaký stav. Ano, a to je Bernard Fest a kvůli tomu nejezdí Votava z Brna, náš patolog, skvělý kamarád, ale prostě vždycky si vybere radši Humpolec. Vždycky si vybere Bernard Fest, to možná tady i spává. Votavo, ale já si myslím, že by si měl někdy jako přijet. Vždycky máte takový jako výhodná. Ale tak jasně, že vždycky máme výšku. Už se mi to dá práce vymyslet tu výšku. Protože musíme vždycky do nejlepších cukráren, když je teplo, tak se ne, já ti to řeknu, my vždycky vyjedeme. Minule jsme teda jeli přes Horní Cerkev, přes Lom, tam jsme se vykoupali. No a to bychom vás večer nechytli, protože my jsme zaspali. A pak jdeme do Pejřimova, tam je totiž dobrá kavárnička, cukrárnička, to je můj kamarád. Podrubí, pravo. No, jmenuje se to Na Kolípce. No, jasně, no. A to je náš kamarád, tak jezdí na Harley a dělá Ameriky. A je to taky Míra. Aha, a ten teda, to je preciza. Je to taky Míra, jako já Ruda? Ne, tak ona zná toho Míru, mýho kámoši, ne. Míra Novák. Míru Nováka zdravíme, jestli kouká, ale on teď je takový zaneprázdněný. Takže tam jezdíme už asi taky po třetí, ne? A to parkujete přímo u toho Kolípky, prostě u tý klapky. No, přímo tam, no. Tam to postavíme všechno. Tak naházíme. Jdeme na zahrádku. Tam nějak naházíme. A ten Míra, to je takový preciza, hele, to kafe to ti podá, to je tam, to je kavárna, tam je, jak se zastavil čas, to je jak 30. letech. Úžasný. Bavíme se naproti finančáku, ta rohová. To nevím, kde je finančák, ale. No, je to u té klemby, u toho průjezdu. No, přímo, když jdeš na náměstí, tak hned u toho ten barák. No, dole je nějaká taky hospoda byla, nebo to. 30. léta prostě, úplně to tam kopíruje, to je prostě nádherný takový. No, teda by někde u Kamenice, ale tam dojíždí každý den, jo, Almát, každý, a jeho žena peče úžasný dorty. Ten slaný karamel. To tam všechno vyrábí ta jeho žena, jo, Hanka. No, ale. A jezdí na Sprostru, jako jo, mimochodem Hančák. Jo, jo. A teď jsme u toho, že i skvělý dorty a jídlo a připravuje Romanova žena. Ale. Gábinka. Která taky zdravíme. Taky zdravíme Gábinku. Která protože je vlastně hodinu předtím a dá to do té Kolípky. No, podezírala bych jí někdy z toho. Ne. Hanča, oni spolu jako jsou kamarádky. A fakt si jako pochvalují jedna druhou. Holky jako to umí jako skvěle, úplně obě dvě. Mají to dokonalý prostě. No škoda, že ty máš tady ten, že toho 24. 25. co tam bude, tak jste mohli přijet třeba. Ne, vůbec. Víš, to máš, nás pozvi, ty přes léto tě nemůžu pozvat. Nás pozvi teď v zimě, až tam bude něco. V zimě je mrtvo tam, je zavření. No tak uděláme, tak to uděláme. Tak já se začnu slavit narozeniny v zimě. Tak, no, uděláme zvedoukou nějakou návštěvu. Tak to naplánujte, fakt myslím to vážně. Protože my se neurvem tady odsaď, jako, absolutně. To je pravda, no. V týdnu třikrát týdně vysílání. Ale vlastně si vzpomínám, jak jsem tady letos oslavila krásné narozeniny. V Doupěti. No, s Peťou Brávkem. Přijeli jsme sem na elektrokole. A to mělo nadavačky nebo už normální? Asi 15 kilometrů. To mělo ještě chlapačky? To nech to. Tak počkejte. Peťo. Peťo, víte, jak jsme jeli? A vlastně vy jste byli v cyklistických. My jsme byli v cyklistických dresech. Byla opnutá, tak nic neměla dolů, že jo? V cyklistických dresech a přijeli jsme sem na těch elektrokolech. Peťa měl voholený, jenom, neměl. Jenomže... taky jo. Jenomže Peťa nabil ty elektrokoly. A po pár kilometrech jsme zjistili, no, že to se strašně rychle jako vybíjí. A že už nás to asi do toho kopce jako nevytahne. Bacha, až to budeš povolat, to nehrkne do kalorii. Tak jsme... Ne, ale abys nepromáč klašku. Ne. Tak jsme to vypili a šlapali jsme ty šílený kopce, aby jsme pak zase jako dojeli zpátky. Já už se taky teda přijímám. A musím říct, že tady v Doupěti jsme si dali pár nějakých jako panáků a všeho. Jo, seděli jste. To určitě zvíváš prdel, ne? Promiň, tak, no, šetří, no, tak je to z tvýho, viď? Tak já jsem ti nechtěl jako ubírat moc. Hele, to jste seděli v tom ratanově, viď? To jsme seděli v tom VIP. No, já se pamatuju, jak teď. Ty znáte nějakýho čudla z Kolínu? Z Kolína? Uh-huh. Ne. Jak? Ne. Čudla Kolín. Tukani do stolu, ťukani do stolu, každý hlídá, teda prvních 30 minut a pak jedou bomby jak hluchý dobrat. Zdravím z německé A6 a budu sjíždět na A7. Vidíš, nás poslouchají v kamionech. Ťukat nemáte, protože se pak bojí v kamionech. Já asi ťukám, já jsem taková hlučná, já se strašně omlouvám. Já prostě, když piju, tak neumím být. Konečně někoho taky neznáme, rozumíš, kdo tam koukali? Mně se líbí, že ty všechno, co jsi předpověděla, udělala.
Ty jsi řekla, nebudu ťukat, ťukáš, no. Nebudu mít o čem mluvit, ještě z hubu nezazdala. To i když on mluví, tak ty mi tady furt něco hustí do ucha. Já to nemůžu ani doříct. Ona mi hustí do ucha furt něco. No? Ty něco říkáš a ona, já jsem se normálně pustil do nějaký rozpravy. A ty normálně do toho vstoupíš a teď, ale největší průšvih, že on neposlechne v tu chvíli, přes to přeruším a poslouchám ještě i tebe. Máš ještě něco, než začneme zase s Romanem zabavit? Já se stahuju. Co si stahuješ? Jako stahuju se tady. Tak si hoď první řadě tu vlnku takhle dozadu. Jako. Dejte mi náplast na hubu. Kolika, že tady seš, prosím? Hele, já jsem přijela v 6. Dobrý. Máš slušný náskok. Takhle, musíme zase trošku zvážnit. Jako. Ne, tak já teď budu pít. Jo, aby ty lidi se taky něco dozvěděli. Se rozvěděli jako. Hlavně těch buď vůbec sticha, aby se něco dozvěděli. Tak to budu pít. Já teď budu pít a budu mlčet. Takže, Ručo, co ty a motorka? Intruder, toho jsi se zbavil kde? Ale to je fakt, to už je strašně, to je snad, to ani nevím. Tak bude taky tak 30 let, čuč. A pak nastoupilo co? Pak nebylo nic. Nebylo a dneska bylo podnikání, pak jsem makali a nebyl není čas. Prostě. A teď už je čas? Teď si to užívám, jsem v důchodě, tak prostě. No a máš co za motorku? Já mám slima, slimáka. Tak soft tire slim. Je to trošku menší motorka, než mám menší uší kolo, než Verča. Já si s tím a máš taky leopardní kůži? Máš taky leopardní kůži? Nemám. Nemáš. Tak ale ještě to je, tam, hele, to může mít jenom ještě tam leopard, jo. Ještě tam za váma jezdí jako jeden kousek, který se tady stavil v loni, takový jako nařachaný, ale když mu nějak říkáte, jako hambáč nebo? Jo, hambáč, český Budějovic. Takový jsem přijel týpek. On se jmenuje Hamburger, myslím. A který to je? On je takový pohodář. Brnovce, jo, Tomáš se jmenuje. Hambáč. Tomáš Hambáč. On je hrozně jako v pohodě. Já neznám nikoho, kdo by nebyl u tebe v pohodě, jak to kouká. No ne, tak to zase jako já mám lidi, kteří jako nejsou v pohodě. Teď už budou všichni v pohodě. Nebo takhle, jako já se snažím být se všema v pohodě a pokud nejsem, tak je úplně selektuju jako se života. Ale většina, taky řeknu, většina je tam jako z Brna, což nevadí, že jo? No z Hradce myslíš. Hradce, jako budeme tomu říkat Hradec. Hradce, jako je to jako brněnská škola. Ne, já miluju jako, i Brňáky no, prostě. Ne, jako, ale fakt jsem z toho měl trošku strach za začátku, tu první tu akci. A prostě to se tam tak sedlo, že by kdyby to třeba jeden rok neudělali, tak by mě nasrali, jako, protože to teď fakt nevím, je jestli tam byla Hedvika, nebo byla Evelina. Hedvika i Evelina tam byly loni. Evelina tam byla. Loni nebo předloni? Evelina byla předloni. Jo. A viděl jsem na fotkách právě. Hedvika tam byla taky předloni. To jsou takový obě no, úžasný ženský, ale Evelina s Hedvikou a Evelina vyloženě s Gábinou, ta začala milovat Gábinu, takže... Tak Gábinu tak jako prost, nemiluje, no, má to, jako kdo ji nemůže milovat. To je fakt, jako, tam vlastně... Jsi mi říkal, že ji nenávidíš. Než přijel Roman. To pěkně kecáš, ale. Ne. Takže... Je to pravda, že... Gábinu nelze nemilovat. Vždycky nejdřív začnou, jako z začátku řeknou, ale to je dobrý frajer, celkem, jo, ale jako znaj Gábinu. Počkej, mluvím o nás. Že to nemůžu říct. Ale tohle já musím říct, protože mi si Roman jednou stěžoval, já ani nemůžu mít milenku. Počkej, co chceš tady říct? Tak? Protože vlastně jako tu Gábinu všichni tak milují, že mi žádná nedá. Vždycky, než mám mít milenku, tak než bych mohl mít milenku, tak ona se Gábina s ní zkamarádí, no, a to je prostě špatný, no, prosím, nemůže jí to udělat. Nesmíte to dělat u vás, musíte přijít. Ne, to je sranda, to je Gabčo, tak... to je sranda, prosím tě. Tak to je. Ale prostě já teď nevím, o čem jsem mluvil. No to prostě... O tom je celý ten nepořád, jakože něco začneme. Já jsem to chtěl dopovědět, ale co to bylo, čeči. O čem jsem to mluvil? Teď ti vůbec nerozumím, vlastně klidně mi to řekni. Po těch akcích jako s Evelínou, s Hedvikou. No, že jsem... Jo, promiň, já ti píš. Ivánek píše, stejně tu hubu nezavře, tady píše. Ivánku, na to si, hele, na to si říká. O čem jsem to mluvil? Ano. Právě? To jde asi od někaď, kde nemám přístup, tak počkej moment. Protože my tohle ten pořád sdílíme na spousta serverech, takže tady nám... Píše Honza Kolář, že se na nás dívá. Honzík, no toho máme rádi taky. Čím jsme se zkamarádili. To je další krásný klub. To je jako. Krásný klub, ale hlavně specialista na Thajsko. Jo. To nevíš? Nevím. Ne. Ještě tam máme něco.
Mezi náma Honza mě překvapil. Doxa, tak vás zdravím ze Slovenska do sboru Hovad. Hovada SK teda, přeloženo. Gabriela Gruntová. Ale my jsme jenom český Hovada, to je moje žena. Slovenský Hovada. Se z vás poseru, no to děkujeme. Ale k tomu Honzíkovi Kolářovi. Hele, Honzík Kolář mě překvapil, tím, že to je dobrý společník, paráda, jo. Ale my jsme se s ním neseznámili ani tady, ani u nás. Ale seznámili jsme se s ním v Praze normálně na Harley Days. To mi je prostě jasný, já jsem ty fotky viděl. Náhoda to byla prostě, jo. A kdo podívej Peťa zase, Brávek, já to nemůžu říct. Peťa Brávek, já to nemůžu dopovědět, takže dobrý, povídej, Verčo. Tak nám to řekněte. No mě překvapil, že má cit pro fotografování. On fotí ty starý zapomenutý věci nějaký. Nebo jak urbex nebo tak nějak, jako to má název. Má to prostě úžasný cit na to fotografování. Peťa Brávek. A nic, já přijedu ještě jednou. Jednou my to uděláme spolu tu stolu. Sami a... Ale já jenom chci říct o tom, zmíním toho Peťu Koláře, mě jako dostal strašně. A máme i ty... Honzu Koláře. Honzík. Jako... Peťo, ale mohl bys být i Peťa. Honzíka Koláře, protože já jsem jako žiju v domění, že to je hrozný světák. Není. Počkej, že všude byl. A já jsem pak zjistil, že na té motorce dojel akorát ze světlí ke mně. A pozval jsem se tady do pořadu a nazval jsem ten pořad, že se budeme bavit o Thajsku. A on si tady sedl vedle mě a říkám, hele, ty jsi skvělý člověk, který jako bys nám mohl říct něco o Thajsku, víte? A on říkal, to bych mohl, ale já jsem nikdy nebyl, ale. A tak jsme udělali pozdrav do rádia, kde on jako naprosto vážně říká, zdravím posluchače Pajkas Rádia Doubě, pokud chcete něco vidět o Thajsku, tak si to zjistíte, protože já jsem tam taky nebyl. Hele, ale jak říkáš, že toho moc nenajezdí, tak my jsme se s ním seznámili v té Praze a on má pěkně pekelnýho sportstráka udělanýho, krásně, ale teďkom jsme v té Praze se s ním seznámili. A on je docela vysoký, tak jsme kecali, dali jsme si nějaký, jsme se tam prdli všichni, jo, a teď jsme byli na výšku, ale jsme na kafe na Václavách, že jo, tak nějak tohle, a teď já mu říkám, hele, tak odkud seš a kam jezdíš a tohle, a kdy jedeš domů a nic, já tady mám dodávku a to naložím. To by odpovídalo. Jo, a on bydlí tady někde, ne? Tam někde. Ve světlí. No, tak teď už to, ne. Dojedu, že jo? Teď už je v Olomouce. I na tom sportu bych dojel, jako jo. Ale on tam měl dodávku a tou motorkou zajel do té dodávky a jel potom domů na té dodávce. Že jo, Jeníku? Jeník je skvělý, protože my jsme byli u něj v Mlejnu, v Kukuřičně. No, mám Kukuřičně, no, dám mi takovýhle pytel. Kde bylo napsáno, Zeman není můj prezident, no. To byla taková jeho kampaň skvělá. Ale tam to dopadlo tak, že se nějak rozhádal s tatínkem, se sestrou a přítel je, nebo manžel jeho sestry ho trošku vyštípali, dali mu nějaký odstupný, nějaký zpravovat nějaký hotýlek v Praze. Jo. A Honzík se na to, ano, Honzík, ježiš, dovolí. Honzíku, jestli nás sleduješ, tak tohle přinesla teď vlastička. Broušený košík. Je to, ano, je to brus, opatrně na to, opatrně. Honzík, při poslední návštěvě mi za tohle Honzík nabízal 4,5 tisíce korun. Honzíku, myslím, že dneska je situace už někde jinde, myslím, že vlastička by to, no už mi to bere. To je starožitný. Jenom si říct, pořád to není na prodej. Není. Hele. A takže my jsme byli na tom Mlejně, no. Byli jsme tam s dvouma dětkama chytat ryby. On byl skvělý, protože říkal, hele, vemeš prut, vole, hodíš, máš, jak chyteš. Tak jsme asi 5 hodin tam chodili, vole, nic, ty vole. Pak přišel ten největší nýmat, který někde v louži chytil takovouhle rybu, vole. Všichni odjeli, my jsme se tam zatím pěkně picli do rána, no, protože byli v tom srubu, no, on to umí jako. Ale on už teda ten mlej nemá. Nemá. Ale já jsem to ještě stihl, že mi dal takovýhle pytel těch křupek. Mi dovést tenkrát. Jasně, to byly ty bezchuty. To byla pecka, hele. Nám namíchal i Patrikovi. No. To jsou kukuřiční křupky. Potom kamarádil s holkou, který jsme říkali křupka. Jestli pak víš proč. Protože on jí dodával tu kukuřičnou mouku a ona z toho opravdu dělala ty klasické křupky, ty nejklasičtější, které tady jsou. Takže nám posílala křupky, jezdila s Honzíkem, říkala, že ho má ráda, ale že on jí asi tak zase rád nemá, jak to vypadá. Záleží, jak vypadala. No tak vypadá hezká holka. A nicméně, taky uměli se rádi, ale nešlo to pod té stejné linii. A pak se nám tady objevil Honzík zase s jednou hezkou holkou. A jak je ten svět malej, tak to byla kamarádka jednoho z našich výborných kamarádů, ani jsme netušili, že se znají, z Rokytnice, ale ne v horách, ale Rokytnice u Přerova, jestli to říkám dobře. Aha.
A ta holčina říkala, že ten náš kamarád, že to byl idol všech holek, a to je ten kluk, co jsem tenkrát přijel na kole a dělá nadaci kola dětem, a v těžkém lockdownu jsme mu tady dali ubytování, jídlo a pití zdarma, a on si kleknul, říkal, Bůh existuje. Pavel Kardíček, skvělý pořád na našem rádiu. Výborně. Jo, to jsem viděl. To je ten, jak jsme to replikovali, jak jsme tam je zase skvělý. Teď jsem to viděl. Tak to je ono, tak to je ten Pavel Kardíček. Pavlíku, jestli nás poslušáš, byla by to náhoda, ale on je teď právě, a teď kde? Na Kostarice. Na Kostarice je na kole. To se máte. Na Kostarice. Ale jako docela trpí, protože říkali, že jsou hrozný tepla, problém, všechno privátní. Je tam jako i docela těžká, jako bych řekl, jako nebezpečná situace v některých místech. No, tak to jo, ale to teplo by mi nevadilo asi. Tak, co ty? Tak dáme ještě prostor Romíkovi. Hele, zeptej se mě, co volá se mě do toho skočit. Já vám třeba do toho skočím, ale jenom tak na chvilku. Jak často jezdíš na motorce a kam nejdál? Hele, snažíme se jako celkem jako jezdím nejvíc za svůj život. I se ženskou? No, s Gabčou jako málo kdy. Třeba tak jednou, dvakrát do roka jí svezu, vždycky, když je třeba to Easy Rider, teda když přijdou tyhle ty naši kamarádi. Když přijdou buchty z celé republiky, tak jí vezme. Mm-hmm. No. Jenže mám takovou motorku, že tam se strašně blbě sedí, jako v tandemu, jo. Byla tady u nás? Byla. Jo? Myslím, že no, na tý je první, jak jsem jí ztratil, no, ne, u té pumpy. No to já si právě nepamatuju, že jsi jí ztratil, protože... Někde jsem jí ztratil na pumpě, že se, nemám opěrku. Takže jsem prostě přidal plyn a jednou zůstala. Tady určitě byla. Jo? Byla tady, myslím, jednou. Jednou určitě byla. Zeptej se jí, ona tam určitě kouká. Gabi byla tady. Prostě. Kolikrát jsi tady byla? Já si myslím, že minimálně dvakrát. Jako jednou si tě pamatuju. Ne, myslím, já si myslím, že dvakrát. Tady v rádiu ještě teda nebyla, možná udělat nějaký speciální pořad. Ale já bych si jako udělala speciální pořad, protože to je super žena. Jestli nás slyšíš, tak zaťukej. Protože to je super žena, která neskutečně vaří, peče a tak jako se umí vždycky o nás jako postarat, že my, když tam jako přijedem. Neklepat. A dostaneme tak exkluzivní jako snídani, tak tam chceme strávit třeba celý rok, jako, což je zase... Tož nechce ona teda. Určitě nechtějí oni. Ale za to toho skočím. Moji jako velice velký kamarádi třeba, nebo jako se stávají pak ještě větší s Gábinou. Takhle ti to chci říct, tak je dobrá. Jako. Je skvělá. Je to skvělá žena. Hele, a taky bych chtěla být tak skvělá. Jak trávíte vy dva třeba se svojí ženou dovolenou? Jste taky to nemůžu říct, protože to dostanu... Byli jste na Sardinii. No to jsme byli, to bylo jediný snad. No. Jako je to pravda, je to moje vina, tak je trošku, že prostě nedám... No a není to, počkej, se budeš lítat. My jsme se bavili s Vlastičkou, tuhle jsme se jako nějaký... Taky autem. Jako tichou chvilku jsme si dali a ona říká, hele, mi jako... Nikam nejezdím. No nikam, jako, že jo? A já říkám, ale chápeš to, že jezdí všichni za náma? Za ty ostatní, jako vyhledávají, jako chtějí někam jet, aby se bavili. A já bych třeba s váma jela. No ale ty si potřebuješ jaký odpočinout, že jo? Zrovna s váma bych jela na dovolenou, Milane. Ne, vy jste měli toho bydlíka, ne? Nějakýho, ne? Ty, jsme jste jezdili, ne? Ustavím novýho. A já jsem si koupil bydlíka teď. To nechci. Ale je to taky malinkýho, pěkný. Malinkýho bydlíka, protože my nemůžeme mít bez psa, my nemůžeme nechat psa, nikdo nám ho nepohlídá. A takže Romík, my musíme, malej. Ten bude jezdit ještě snad malej, Romík, těmu 14. Já ti něco povím, teď mi řekneš, že jsem magor, ale naše auto, který budeme stavět, už stojí ve dvoře, já jsem původně nechtěl. Bydlíka jako. No je to Ducato holý. No? Už máme sedačky s otočema, no. Za 14 dní to vezu do Brna, kde mi udělají topení, okna a tak dále. A kde budeš jezdit? Kde budu jezdit? Kam budeš jezdit, kdy? Hele, já můžu jezdit každý. V zimě. V pondělí, úterý, středa můžu jezdit kam chci. Tak to je dobrý. Ve čtvrtek tady musím být. To je dobrý. A dobrý je to v tom, jak říkáš správně, to je dobrý, protože když někam přijedem, tak se o nás ty lidi jakoby starají velice dobře, protože není víkend a nejsou nasraný. Vracej ti to, co děláš tady, tak ti to. Takže my jezdíme, jako, i jsme byli Polsko, i jsme byli jako mimo hranice, ale ne nějak daleko, vždycky dosah, aby jsme se do jednoho dne byli přejezdem schopni vrátit. Taky s pejskem, máme rádi hory, jezerky, Krušní hory, jeseníky a tak dále. A hlavně my potřebujeme tam teplo v tom autě, takže tam máme topení krásně udělaný. No, a jasný, teď pozor. Teď zvažujeme, jak to auto bude vypadat, už to skoro víme. Já ještě teď jsem zlomaný, možná, že uděláme fakt jenom jednu velkou postel, nevím. Teď jsme chtěli dělat dvě malý. A... Já myslím, že dvě malý, no, že byste tam mohla taky vejít. To ne. Ale budeme tam mít v autě, víš, co tam budeme mít? Tři. Když to někomu řeknu, jak se mi směje, my tam budeme mít vanu. Tři malý. Vanu? To budeš asi jedinej teda. Tak já můžu spát ve vaně. A víš proč? Tam se dá spát? Tam se dá i spát. My jsme tam měli předtím sprchu.
No. A ta sprcha zabere metr krát metr, ale no. až úplně nahoru. No. Takže ti dost znehodnotí ten interiér. A já jsem koukal na nějaký francouzský server, kde jsou přestavby auta, tam byla vana 120 nebo 130 na 70. Stačí do výšky metr. Ona je do výšky 80 cm. A je tam ještě takhle jako udělaná plynová karma průtoková. No to už je ale barák na kole. Počkej, ty si do toho sedneš, přičapneš, vole, osprchuj se. A když skončíš, tak vytáhneš špunta, nebo ten je vytáhnutý. A tu vanu zaklopíš deskou s polstrováním a stane se z toho sedačka. No, jako nepustil? Ne, normálně sedačka, no, jako, když si uděláš stůl třeba. No? To je rozumný, jo. A nezabere ti to ten prostor dohodu. A ze sprchy neuděláš nic. No, ze sprchy neuděláš nic, to ti zabere. No, tak vidíš, že máš to vychytaný už jako... Já už mám prohlídej asi 1000 aut, jako. Ale já teď v tom taky jedu, já jsem si teď pořídil bydlíka jakýho malýho. Co to je malýho? Já se vždycky vystavím ve svém autě, protože jezdím. A je to jestli ve stavbu, jaký tam vsuneš? Ne, to tam už je originál Westfálie, útoční sedačky, nahoře si zvedneš ten. Perfekt. Na spaní. Takže máš ten stan tak nahoře, aby si tam odstoupnul. Protože jsme tři a pes. Jasně. No, takže budeme občas... Já jsem sama, protože děti už se mu nikam nechtějí. Prostě ty nepotřebuješ městavu, že si vem normálně... Mně stačí ten kombik. Že si vem perelínu nebo pláštěnku, aby se projít. Kombika máš, ne? No mám, právě, já vždycky jsem měla kombiky. To by stačí kus molitanu. Tak si nažej kameny vždycky přes nos v peci a pak si je tam brně a máš, můžeš jet až do Prahy. Tak, máme tady někoho? Počkej. Ty bláho, tam to Pavel, mě přijedu pusu, nezavřu, píše. Ty to s tou vanou myslíš vážně, takže to nebylo jen na Silvestra, ne, Pavlíku. Pavlíku, ty už jsi v Čechách, píš, nebo jsi mě. Ještě čas, jako na druhém konci světa, jako napiš že, nám. Jakože to mám v Merku, pak píše, že klidně přijede, pusu nezavře. A to zase jo, Gabča mluví pořád a krásně, ale ona ale jako nemůže jít, slovo... Hele, tak ale nemůžeme jí pozvat s tebou. Nemá, teda, jako. Nemůžeme jí pozvat s tebou, to bychom se jí nerozuměli. Ne, to ne, jasný, no, protože bychom se tady překřikovali. To ne, jasný, právě jako, ne, to zase vidím, Gabča by ti dala tak, prostor. Dáme zase prostor Verunce. Ne, já nechci prostor. Já chci prostor. Já bych chtěla mluvit o... O čem? O tom radši nemluv. O Romčovi, o jejich krásný studule, jak se tam krásně scházíme. No ale to, počkej, to jsi možná nezregistrovala, když tady vyprávěme, jsme si dávno řekli. To jo, ale jako tu historii jste tady neodvyprávěli. Pozor, teď zase rána hlavou do pardon. Historie vůbec jste tady neodvyprávěli tu historii té naší skupiny. To ne, to je pravda. To ne. Já myslím, že teď bude pátý ročník, ne? A ta naši skupina, já si myslím, že už tak šestý. Pátý. No, tak dobře, pátý. Ale tahle ta skupina... Špona ti to řekne. Koukáme na vás z Karibiku, je tu odpoledne a trochu není prší, tak to je, není to skvělý. Je to skvělý. Zdravíme, musíme si pozdravte. Zdravíme do Karibiku. To je síla internetového vysílání. Kdyby náhodou, já přijedu. Ne, tam se neper. Kdyby bylo volno, tak se on má hezkou přítelkyni, tam se nevadí. Ale to je jedno. Nevadí, ona se s ní skamarádí. Tak jako nenápadně se tam... Objevíš jako. Se budu opalovat. Ahoj, Peťo, co tady děláš? Ne, jde o to, že tato naše skupina, já jsem přemýšlela o tom, jak vlastně jako vznikla. A vznikla strašně, před strašně lety. Vzniklo? Já jsem asi byl v Brně. Možná jako... Já když jsem si kdysi koupila tu motorku, a což je 11 let, tak vlastně jsem tak nějak jako vždycky viděla na Facebooku nějaký skupinky a tak. Tak jsem se do jedné jako přidala a ona se kdysi jmenovala... Sex a láska. Chopper and Bobr. Bobr. Od té doby jsem přestala volet. No určitě. Jenomže... Ti to málo rostlo. Pak jsem nějak, protože jsem změnila jako bez zaměstnání nějak a já nevím, nebo jsem měla zaměstnání, kde jsem nemohla jako se účastnit nějakých akcí a pak jsem změnila zaměstnání. Tak tahle ta skupina vyjela kdysi jako do Maďarska někam na nějakou jakože velkolepou přes víkendovou party. To bylo určitě hlavně nejvíc. Ne, nějaký srazík, jako to by to byl. A strašně se tam jako rozhádali. Takže, protože tam bylo pár jako nejvíc nejchytřejších lidí, kteří mají od čeho klíče a tak, tak se to potom jako nějak jako roztrhlo a vznikla z toho jakoby skupina, tam ta zůstala, Bobr and Chopper. A to by přivezli ty klíče.
Mě vůbec, jako já jako se neangažuju, já jenom se zúčastňuju. Prostě, když jako můžu, já se... Ještě máš čas. A teď je to, počkej, teď je, jak se jmenujem? Easy Rider. To jak se teď jmenujem? Easy Rider. Teď je to jako nemá co dělat, skupinka, jak, no, která nemá s Bobrem co dělat, je to Easy Riders. Jo. Ale já si myslím, že to začalo tak, že... Takže jste se začali holit. Jak kdo asi? Jak kdo? Ale já si myslím, že tam to začalo... Právě to je o tom, to je o té svobodě. Tak jo, kdo chce, tak může, kdo nechce, ať si nechá tak, jako to... Kdo nechce, tak Bobrům zase. Kdo, ať jako vytíne těm Bobrům, jako nám je to jako fuk právě, že... Tak já bych byl rád, kdyby kdo by se přiznal. Ne, já jsem jenom chtěla říct, že mi se líbí tahle skupinka, protože to je skupinka lidí, kde jsou jako lidi, kteří jsou... Jako absolutně, co bys jsi řekl, jako absolutně neslučitelný, že tam jsou třeba lidi, máme tam patologa, s kterým je neskutečná prdel, on má tak jako specifický černý jako humor, no, což by nikdo nečekal, že jo. Pak jsou tam třeba lidi, kteří jezdí kamionem. Pak jsou tam lidi jako... Carda má u nás, kdyby se koukal Carda, no, tak má u nás už 2 roky mikinu, jo? Tam jsou jo. Kamion, vole. Zapomněl kamion v Beranovci, to bych se... Má tam mikinu, nevěšáku, tam má mikinu 2 roky. Protože ty akci jsou tam vždycky tak jako krásný, že já bych se tomu nedívala, kdyby zapomněl, že tam no, má jako kamion. No jako to je jedna historka, pamatuješ tu historku s tím páčkem? S páčkem pamatuju historku. Ale nevím, jestli to tady můžu říct. No, tak, ale to byla historka jako prase. Já si myslím, že můžeme říct tuhle historku. Chceš to říct? Ale jenom jsem chtěla jako říct, že tam jsou lidi jakoby, jsou tam podnikatelé, jsou tam fakt jakoby zaměstnanci od kruhu, jsou tam státní zaměstnanci. Co to je od kruhu? Od kruhu, jakože makáš, vole, za kruhem a ty makáš jako... Jako děláš jako... Kreten. Víš co, jako... Od pásu, no to, jo, do kruh a pásu. To děláš ty, to děláš tu porcelány, takový ty... Ne, to, jo. Tak sochaři, no. Tak a jsou tam i umělci, ale... A pak jsou tam umělci jako já, kteří zaparkovali u státní správy. Jo. Protože nemohli na ruce, protože prostě boleli. Ale tady mi to víno, nebo to nepřežiju. No a ne, ale na tom je hrozně jo, fajn to, že právě když se jako setkáme, takže se všichni máme strašně rádi. A, no jestli se máte strašně, rádi, jak dneska tady, tak to neužijeme představit. Strašně se zasmějeme a je vždycky neskutečná jako dobrý, prdel. A proto mě to baví jako s těma lidma. No to, s tím páčkem, toho bych rád viděl, ještě zase ten tam loni nebyl i před loni, ne? No protože tam byl před 3 lety, kdy porodil, kdy měl skoro rodit jako dceru, jo, tu první. Hele, on tam přijel, to vždycky najíždí, tak nějak pátek, kolem 5. hodiny se najíždí, ne? A on teda přijel, no a to se všichni teda pěkně ožrali. Velčo, můžu jedno přání, jediný. Dělali jste něco, co hlavně mi nenalej to víno do toho mixu, vole. Hele, a teďkom, víš co, byla takový jako zákon je, že hlavně ať tam nikdo nejezdí po Beranovci v noci ve 2 hodiny na motorce, jo? Aby bylo tak nějak jako... Jako noční a teďkom, klid. A ten první pátek, co bylo vlastně, to bylo, teďkom jdeme spát už, já nevím, ve 3 hodiny, jo, a teďkom Gabča mě zbudí a říká, slyšíš to? Já říkám, co? Motorka. A teď jsem slyšel, jo, to prostě hulil, a teď to nabral, rozumíš, a úplně cítíš, jak to poznáš, na hlavní jedna, a směrem na Znojmo. 4, 5. Jo, směrem na Znojmo a říkám, ty vole, to byl určitě ten takový ten černý, ten páčky, jak mu říkají, on jel za tou, že jeho žena čeká, on celou dobu říká, musím jít domů, moje žena čeká dítě. No, a říká, to je určitě on. A teď poslouchej, teď druhý den ráno, jsme tam sešli a páčky nikde, jo. A teď jsem říkal, že, teda, že já jsem slyšel motorku, že někdo, teďkom jsme volali, oni volali, jestli je doma, nedorazil, někam by. No my jsme volali Evelíně, protože nikam jsme nedorazil, volat jeho takže ženě, páčky zmizely. Jsme ji nechtěli jako stresovat před porodem. Tak, no. Takže jsme volali jako Evelíně, ať nenápadně zjistí, jo, jako jestli teda páčky doma. Je doma. Tak páčky doma nebyl. Další volání bylo. Po všech nemocnicích, po všech policajtech, co jsme znali, nikdo nevěděl nic. A teďkom najednou, my jsme jeli na výšku přeci v sobotu. Pak jsme jeli teda na výšku a vraceli jsme se, jako hrozně ve stresu. Vraceli jsme se, všichni jsme se bavili, to bylo téma celýho dne, byl páčky, trasy, ne? Kde mohli skončit, ať se mu něco nestalo, tohleto. A teď jsme se vraceli
z toho dovolnila, z toho prasete, teď jedeme a páčky, tam je taková studna a páčky tam takhle opřené, rozumíš, a ta motorka zajehla tam a ještě s někým tam byla a teď jsme všichni, hele, páčky tam je, ty vole, dobrý. A teďkom... První jste skočila Gabča z té tvojí motorky. Ne, ne, Gabča ta s náma nebyla. Byla. Ta s náma nebyla, nebyla. Tenkrát nebyla. Zjebala, tenkrát a teďkom já jsem šel k němu a říkám, teď už jsou všichni, ty vole, co kde zbyla tohle? A já říkám, ty, a mluvil jsi s mojí ženou, protože ta byla na něj nasraná. No. A já říkám, mluvil. A říkám, co ti říkala? Mám mi nechat prostý slova? Já říkám, no, nic. Hele, a víš, co on udělal? On se sebral, jel v noci fakt jako směr do Českých Budějovic, jenže si spletl Budějovice, jel do Moravských. Přijel do Moravských Budějovic. A nepoznal, ráno nepoznal, ve, a kašnu, ve tři hodiny a říkal, hele, tady to nějak prý znám, co neznám. Co herny? První, co bylo, byla otevřená nějaký non-stop bar s hernou. Vleze tam, nech mě mluvit. Rozvážel. A nebo to tak to řekni ty. Ne. Hele, on rozvážel to pivo. On vlítl do té herny a první, co bych tam na mě pověsil nějaký, on je boxer, nebo dělá nějaký bojovky, nebo tohle. A tam prý nějaký, a to neznám, ty pojď sem, a tohle, a prý, dej mi pokoj, já jsem myslel, že jdu do Českých, jsem Moravských, jsem nasraný, a furt mu nedal pokoj, tak prý mu ji natáh, ten tam si ustlal, a všichni zavolali policajty, ne. Takže zavolali policajty, milýho páčky ho nabrali a odvezli ho na stanici, a tam prostě i motorku nějak tam dovezli, ne, a teďkom prej, že ho nechali vyspat, že byl na drát. Policajti byli tak strašně skvělí. Nebyli skvělí. Byli skvělí. Ne, nebyli skvělí. Byli skvělí. Poslouchej, byli jiný. Nechali ho vyspat. Nech mě mluvit. Ty nevíš, dali mu svačinu, dali snídaní. Mu snídaní. Ne, ráno mu dali dechnout, říká, ještě počkejte, prosím vás, ještě si zajezte, jo, a tohle pak ještě tak hodku a pak můžete jet. A tam máte venku motorku a to a já jsem říkal, to si děláš prdel, vole, že tě pustili, jako že ti něco tohle prý. No to byly nějaký motorkáři a jeden z nich měl Harley, ne? Ten z těch policajtů, jeden měl Harley a druhý jezdil na motorce, jo. Takže milovali motorku, tak měl takový štěstí, že narazil zrovna tam tyhle ty dva, co měli službu v těch Moravských Budějovicích. A neřekli jsme jména, ne? Ty už tam stejně nejsou ty policajti, protože no, mají rozhodnout. Oni vlastně vůbec nebyli policajti. Převlečený. No tak to byla taková historka, ne? To, hele, to byla pecka. Jak jsme všichni hned alarmovali prostě všude. Já dočíst. Ale my strašně volali a strašně jsme se o něj báli a pak jsme ho málem všichni jako zabili, protože... Ale strašně se mi nemí, že si spletl Český Budějovice se s Moravskýma. Co se zní dobře? Jako? No protože on právě jak rozvážel to pivo, tak říkal, já jsem furt jezdil jako do Moravských Budějovic. Ale já jsem si zrovna myslel, Martínek z Hradce Králového, Martin Špondo nám píše, Romane, řekni, jak jsme strávili 40 hodin v kuse u tebe ve Stodole. To bylo loni. Předminulý, jak strašně pršelo. Všichni nadšený, že přijedou, že se těšíme na ten sraz. A teď přijeli z toho Liberce, ne všichni, a teď začalo pršet ten pátek, začalo pršet, jinak bylo hezky. A celý tři dny chcelo a chcelo a chcelo, ale ne jako, že by pršelo. A to jste k nám nepřijeli vlastně. To nešlo vodě, to byly normální průtrže celý víkend. Já ti to řeknu, jak to bylo. A byli jsme 46, hele, 48 nebo kolik hodin v hospodě, nepřetržit, jo. Protože mě naložili, ne, počkej. Dojdi se projít, ne, vždycky, ne. Ale přijeli kamarádi z Prahy, že ještě musíme nabrat někoho jako v... Pozor. Mladý Boleslavy, na motorkách. Mladý jako, Boleslavy. Divil, ale no, protože já jsem se koukala na předpověď. No ty jsi nepřijela na motorce. Přijela. To jsem přijela na motorce. To jsem i odjela na motorce. Jakože vlakem jsem někdy. Neodjela jsi na motorce. To jsem odjela. Neodjela jsi, motorku jsem měl já v garáži. To bylo předloni. Loni jsi odjela na motorce, ale předloni byla ta průtrž. Ne, když byla průtrž, tak jsem právě, že je paradox. Martine, dva roky to je. Na té průtrži jsem odjela. Ale když bylo krásně a vyndala jsem se, tak navezl tenkrát Martin, patolog domů pardon, právě. Martin, beru držbu. Konečně někdo promluvil, Martin, už se na tebe těším, člověče. Tak já už mlčím. A to já jedu zítra za Vendulkou, to ještě nevíte. Ivánek, to je na to. To ještě Marťas neví, že? Martin, zítra jí máš doma. Za Vendulkou zítra přijedu, až do soboty. Ivánek píše, pozvi Gabču a Verču a máš volno na týden. Nemusíš tam být. Jo, Gabča by jí taky dala prostě. Nechceš, takhle Verčo, kolik bereš u té státní správy?
Moc ne. A myslíš si, že kdybych tě sem posadil, že bys tady třeba 8 hodin denně odmoderovala? No to stále. Ale jako po dnešku. Já jsem si myslela, že nebudu umět jako říct nic ani 5 minut. No neumíš. Jako. Ale no neumím. Souvisle ne teda. Souvisle úplně mi to nejde. Tak... jako, když tady budu blackoutat něco, a jestli mi dá, aby to zarazila přesně. Jinak ještě taková malá technická rada. Ty se pořád díváš na sebe nahoru, na tu obrazovku. Na ale jestli se chceš dívat lidem do očí, dívej se tady na to modrý světýlko, to je kamera. Aha. To už ale říkal. Jako. Teď ti vidějí teprve do očí, jinak se pořád díváš. Jako. Já jsem taky čumím. Jako. Jo, no tak tobě je to jedno, věď. Já se dělám na verču. Předloni, jsem to říkal. Vendulka. Ale byly fakt čtyři. A počkej, co bylo? Celý dva dny vlastně ale byly fakt. A Ivánek píše, že Verča fakt nemůže moderovat v našem rádiu, protože nebyl prostor na písničky. No, to je. Tak by to bylo chvíli streamovací rádio, podcastový rádio. Ježiš, jako, tak já už nemluvím. Tak... Ne, jako to, počkej, ne, právě teď, se já... teď jsme tě rozmluvili. Jenže, kdybych já se měla rozmluvit, jako úplně... Tak je to 3hodinový pořad, to nechtějí. No ne, tak je to na 8 až 9 hodin denně. A to si myslím, že některý lidi by si to nepřáli. Ale teď na tom přemýšlím, nemáš špatný nápad, ty bys tady byla dobrá. Ale někdo by tě musel korigovat. Dáš mi 6 týdnů dovolený? Ale ty bys měl... Chodně 8, jako. Jo, ale tak jo. Ale jestli by si zaplatil. 40 čeho měsíčně? Teď to je o to, jestli bys si zaplatil. 40 pořadů měsíčně nezvládneš, tak jsi dobrá, protože 40 tisíc. Bez DPH. Včetně, no, já si myslím, nebo já nevím, posíl, já bych to asi že by ti posílali peníze úplně jiný lidi. Já myslím, že... Že bys možná měla i víc, Verčo. Že by poslechovost našeho ráda šlo tak rapidně, že by tady chtěl každý reklamovat. No. Měl bys takových sponzorů. Já myslím, že i po tomhle pořadu to půjde hodně nahoru. Jako. Ještě kdyby si vzala jiný svetr, tak by to... Já jsem si vzala decentní svetr. No ale ne, ty jsi se vzala dobře, ty jsi to měla nastudovaný, protože víš za tebou, že je černo, že jo? Já jsem nevěděla, jak ale kdybych tě posadil místo Romana, tak v podstatě byly vidět jenom brejle, vole. A to bylo asi lepší. Zuby a brejle. Zuby a brejle. To bylo asi lepší, jako. Ne, to můžete zkusit na závěr, jako. Tak to vyměníme si. No, ale máme ještě minut asi. Kolik chcete, hele. Spíš se ptej, kolik máme vína. Vína máš dost. Vína máme dost. Já si musím poděkovat teda. Je skvělý. Fakt to víno je lupu. Já jsem přijela trošku dřív, že jsem se bála. Jako na to, že je z Petky teda. Ne, to není, to nemá z Petky. Já vím, že Michlovský je úžasný, pana Michlovský. To oni nám to jenom dávají. Tak úžasný, ale to se dává do Petky dneska, že jo? Ale než to naleješ, tak je to takový z té Petky, víš co, že je lepší ze skla. Jasně. Ale Michlovský je Michlovský, fakt jako. A Verča je Verča. Tak Verčo, řekni nám nějaký svůj nejvtipnější příběh na motorce. Určitě jich musí být spoustu, jako protože kam přijedeš na benzínu jako taková pěkná baba. To bych mohl říct, počkej, teď, jestli jako můžu hodně přerušit, jeden mám, od Loňska. A voní nebo voz? Jakože já nevidím, že já prostě... Od Loňska mám nevidím, příběh jo. Jako prase. Tak povídej, ale Verčo, ty... Normálně, hele, my jsme se tak jako to Easy Rider, ta skupina celá se tak jako rozprchla, jo. Někdo jel se vykoupat, někdo jel tamhle. A my jsme jeli s Verunkou malou. My jsme ještě mluvit. Spali, já tě nechám mluvit. Tak, my jsme jeli se vykoupat, jinak tam s náma jel, kdo tam s náma jel, sakra? Nebudu Míra. To jedno. Míra vlastně, jo. Míra Novák, zdravíme, protože no, a ještě ten druhý Míra z toho... Teda musím říct, že kouříme tady na poslední Ivánek a pod stolem, ty. Míra, jak má tu já pod stolem zásadně nekouřím. Jak se jmenuje Míra z Jižních Čech? No. Žička? Jo, ten tam s náma byl s ženou. No a my jsme se vykoupali a teď, kom, hele, teď jsme... Ne, Míra Žička, jiný Míra. Já si vzpomínám. Jo, to je Míra bez děku. Bez děku, jo, bez no. Děka. Čau, Míra, Míro. Čau. Hele, a my jsme teď vyjeli z toho koupání, byl takový krásný den, jo. A teď jsme říkali, hele, ta Verča, kde ty děli za náma, tohle někde musí být. Tak jsme taky jako hledali, jo. A teď jsme vyjeli a teď jsme jeli jsme, myslím, na Humpolec někde, nebo z Humpolce. Cerekev, někde do kopce. Lomo horní nebo do táhlej kopec jako prase a teď my jedeme asi 5 motorek, jo. To nepřehlídneš. 5 motorek, 5 Harleyů nepřehlídneš, jo. My jedeme, teď normálně jedeme těch 90, teď nás předjíždí Harley, ne? S kým se nás Verčou, ne? S malou Verčou, no. Teď nás předjíždí Harley. Teď jede, já jedu a teď jede
Ne, metra půl vedle mě, ne, a já tyhle, hele, Verča, Leopard, tohle, rozumíš, ale tohle, já teď to malý, normálně ještě jako pyšně, že předjela tu, ale teď pakovala, ne, prostě, píšně, a já mám, hele, Verča je tady, ne. Já teď, říkám, to jsou frajeři, co říkám, takhle cercají prostě. Hele, a já jsem teda zatáhl, a teď jsem asi až, já nevím, asi po kilometru jsem nepředjel, protože jel jak prase, ne, jsem nepředjel, teďkom jsem zastavila a Verča teprve, ty čekde, a teď vidíš, že jedeme, ne, teprve, a ona nás vůbec neviděla. No já si myslím, že to my nejsme, jo. Že je to nějaký hovada, prostě pomalý. Na Harley, vole. To je... Hovada na Harley. Ona jak sedne na toho leoparda, tak prostě nevnímá okolí, jo, vůbec. Ne, já prostě špatně vidím, protože mám brýle. No to ale vidíš kurevsky špatně. A protože Mat brýle měl a hovno viděl, tak to mám stejně. Tak já třeba dneska už jako poznám, jako rozeznám ty značky. Já myslím traktor od motorky. Ne, třeba přečtu jako značku, která je na té motorce, třeba ale vlastně jako... Já myslím, ty, že mluvíš o dopravní značkách. Nevidím ty lidi a dopravní značky, jako doplnil, ještě přečtu. Ještě bych doplnil, co se týče Easyrider, nech mě to s ním mluvit. Martin mě to možná opraví, nevím, jestli to tak je, ale myslím, že to vzniklo tak, že jsem byl v Brně. U Harley, něco si koupit, já nevím. A my jsme se tam se Šponou nějak začali bavit, to jsme se neznali, my se neznáme dlouho. To je možná těch 5 let. Mm. A tak nějak jsme se bavili, jestli to je pravda, Martina, jak mě oprav, že jsme se domluvili, ať přijde na návštěvu někdy, tak on přijel, teď se podíval na tu stodolu, říká, ty vole, tady by šlo normálně udělat mejdán, to máme tu skupinu nějakou a tohle. A tak, takhle jsme přijeli s ním s malou Verčou, ne? Takhle to vzniklo, jo, vlastně vy jste přijeli, Martin, ty... Protože právě Marťa s nástupkrát, jo, je to tak že jdu let. S Vendou kousev jako projet. Takhle to jako vzniklo, že my jsme se seznámili vlastně Verču a jeli na tom, v tom brněnském Harley, jo, jako jo, jinak jsme, to by jinak nepřišli, jo. Je to sympatiák prostě, Martin. To byl ještě bobři, jako? Ne, to už byly Easy Rider, protože bobři prostě byli moc bobrovatý. Bobři už neletějí, rozumíš? A bobři prostě neletějí, no. Neťukej. A smutný, když prostě si někdo založí skupinu bobři, vole, a pak přijde takováhle doba, vole. To je asi jako smutný, ne? Já si myslím, že bobři by měli smůlu v tom, že prostě byli moc radikální. Že přerůstali do strašné no, dílky, no ne, no já nevím, ale... mě tam ty lidi přišli. Já jak jsem to sledovala jenom jakoby z toho internetového jako prostředí, protože já tenkrát jsem nemohla odjet, protože jsem zrovna získala to nový zaměstnání a neměla jsem nárok na dovolenou a nemohla jsem jako nikam odjet, tak jsem to jako sledovala víceméně jako z povzdálí a teď jsem viděla, jak se tam ty lidi jako různě jako hádají a tak. A tak jsem říkala, to jsem já ani jako patřit nechci. A jakmile se to jako oddělilo a oddělilo se ty skupiny dvě a ten druhý název a tam ty takový ty lidi, který mi jako mám to u prdele, tak tam se přidala. A já jsem byl nějaký... Protože ty mě byly jako sympatičnější a úplně, jako možná jsem něčem radikální. Ale ne, protože jako jsem. Ne, asi jsem jako radikální. Já jsem jednou byl na, jestli tě můžu přerušit. Třeba na děti jsem jako pes. Tak jsem byl jednou na poslední míli brněnský. A já byla kdysi taky. Já to nemusím. Se světejma gumama. Já mám rád Brňáky, ale když jich není moc. No. Ale jak jich je moc, tak to se najde prostě fakt. Stačí pár lidí, že fakt to není v pořádku a teď ještě oni s tou svojí, tak to úplně těpě krev, jako, jo, ale tyhle ty lidi, co je Martina okolo, to je úžasný, jo, ale fakt na té poslední mili byl problém. My jsme tam byli s tím. Já jsem asi neměla úplně problém. My jsme tam fakt měli problém. Jo. Ale měla jsem problém se svojí motorkou, protože jsem sebou plácla už v rozjících, než jsem tam dojela. Tak já už se držím. Protože nějak mi to jako uklouzlo a pak jsem zjistila, že nemám vzorek jako na gumě. To se musí občas měnit. Já jsem to pak taky zjistila. Já jsem si říkala, že s mýma kilometrama to nemůžu v životě jako sjet. Jo, jasně. Ale ono spravedl se být. Ten frajer říkal, ty vole, představ si, vole, 1500 boiler, vole, on se mi rozbil, vole. Nasral vidět to. Ale spravedl se být, je to dálka, jako tam a zpátky, to máš... No jo, ale kolik na to jedeš? Verčo, vozíš někoho vzadu za sebou? Vozím malou Verču. Verča vozí Verču. No to je 18 let už, ne? Ty už bylo 18 dvakrát a 40 kousek, tak jako mě a vlastně vezla jsem jednou svýho syna,
toho to strašně bavilo. Vezla jsem jednou Terku, která, protože nám nejelo auto, tak vzala jakoby zavděk tou motorkou, ať se jí strašně bála. Tak, pak už se bála jenom tak, tebe. Jako vždycky se bála mě. Hele, víš, ty malá Verča. Ne. Malá Verča, červenovlasá. Jak jí vždycky všichni... Má červený vlasy. Jak jí všichni chtějí vždycky hrozně nosy. A pak zjistí, že i když má 40 kilo... To je fakt jako ta Verča. To je ten naše malá Verča. Do dítě, to je, a tady spadne vždycky... Jako... A právě každý vždycky hodí na hlavu, protože si myslí, podcení v té ožralosti svoje síly a oni vidí tu malinkatou Verču, tak si řeknou, to tak jo, tu můžu jako nosit. A najednou se zadují někdo pak někdo vezme, poponese jí o 300 metrů a takovýho monokla. No, tak to je Verča. To je malá Verča. Tak to takový... To tam jezdí, ne? Bouchacej pitlík takový, koukám. To je příjemná volka taky. Dobrá kamarádka. Verčo, kde jsi byla nejdál na motorce? V Itálii. Jako vážně? Livinu. A to jsi se vzala blbý brýle, ne? Hele, jako já blbě vidím. No. Ale jako, chtěla že jsem... Chtěla jsi původně na Mělník, ne? Ne, já jsem chtěla jet. Měla jsem i jako blbý brýle, ale protože vidím někoho před sebou, tak jedu prostě. A neřeším. Takže se schytla v Praze první motorkáře a zrovna jak v Itálii. Jo, přesně tak to bylo. Uh-huh. A dali jste si aspoň kafe tam s ním? Hele, dali jsme si kafe, dali jsme si takový ty mořský příčery, dali jsme si... Viděli jsme tam dokonce takový to... v tom sudu, jak tam jezdí na té motorce, takový ten jo, int. Jo, jo, jo. To se nějak říká. Tak, ne? No, já nevím, jak se tomu říká. No, to je klec, ale to je jedno. No a to bylo skvělý, pak a to bylo se Špónou, právě s Vendulkou, takže to skvělá akce, opravdu, no jasný, no. To je dobrá. Pardon, Peťa právě ti zkazuje. A my jsme jeli. Mějte jí jeden válec, ať se taky něco dozvíme. Ale plánuješ fakr, ne? Hele, na fakru jsem byla už dvakrát. No autem. Tak, ježiš, ale teď, ne. Ale to jsme se neznali, to plánuješ s náma, ne přeci? Tak já pojedu klidně, no, taky, tak řekni. Ty jsi byla dvakrát na fakru na svý motorce? No. Jednou na svý a jednou jsem Tandem. Se vezla jako Batuže. Batoh. Jo. Protože jsem se bála, ale vlastně jako... A kde jsi spinkala na fakru? Ve stanu. V kempu? Ve stanu, jo. Tak to jste měla asi hezký počasí. Ale fakr to je tak jednou za třikrát je dobře. Takže jste koupili úplně ty krásný pláštěnky, krásný pláštěnky, vybrán, krásný pláštěnky jako beruškový. Já jako taky nějak nemusím, jak říkáš, ty tady jsou velký akce. My jsme byli loni a bylo to hodně ořezaný. Jako to bylo hodně ořezaný, no, hodně ořezaný. To jsem slyšel. Bylo to divný, někde nějakou tu část zavřeli 6 hodin, už jenom nepustili. To dealerství, co bylo, tak zavírali v 18 hodin. Hele, a tam neexistovala, teď musel mít všude ty, tam byla ta hala velká. Jo, ta dole takhle, a tam bylo snad 3000 lidí. Kontrolovali samozřejmě očkovací tyhle, jo, a musel jsi mít testy a takový kraviny, ale potom ve finále tam vevnitř, jo, to bylo covidový bod doupě, jo, prostě to. Co mi doma, co jsi neviděl, co se tam dělo, jo. Takže nevím, na co si tam hráli, když stejně to bylo všechno hromadě. Mně připadá, že ty Rakušáci, jako já... No a nevím, to mělám jako trošku nasralo. Vypínáš to? Vypínáš to teď? A předloni pršelo. Ne, ale nevypínám, jenom si dolejvám, ale... A předloni pršelo teda hodně. Co mě, Romane, fascinovalo, teda jako já moc tu televizi nekoukám, ale tuhle jsem někde postřeh, že ty blázniví Rakušáci si odsouhlasili, jako že teda musí mít povinný očkování od 18 let. Mně připadají poslouchej. Že když to nebudeš respektovat, tak si odsouhlasuje ještě jednu pěknou věc, že tě za to nesmějí zavřít, to je od nich nesmějí. Pokutu, no. Ale víš, jaký dostaneš tu pokutu? Ale víš, ne, budou ti strhávat, každý měsíc ti strhnou nějaký prachy, dokud tě nevíš kolik. Každý měsíc mají právo tě strhnout prachy z platu. Já jsem dnes a denně, co se týče politiky na straně, tak já vůbec politiku tady nechci brát. Já právě, jak se nekoukám. Na dlouhý povídání, já ale teď Itálie teď... Pojďme se začít bavit o měsíčka. Oni si co udělali Itálie to samý teďkom, jo. My chceme do Itálie se podívat a tam... Či čem se směješ, jako to je důležitá věc, jako... Já pro mě už jako až tak ne. Měsíční, konečník, jak to bylo, ty tři? Kulečník, vole. Jo, prkým. Tak
ještě dlouho máme vysílat. No, jak chceš. Já doufám, počkej, že můžeš vysílat třeba do půlnoci. Já doufám, já můžu třeba do zítřka. Já doufám, že máme hodinu, danou hodinu. Myslím, že máme hodinu. My jsme tady sedli s Karlem Zimouzercem. No. A on mi říká, já říkám, co budeš pít, Karle, v pořadu? On říká, tyjo, já jsem jednou pil takhle Jamesona s motorkářem a strašně mi to chutnalo. Já říkám, já mám jenom litrovku. To nevadí, tak ji přines. To stačí. Ty vole, my jsme začali v 8 hodin a skončili jsme o půl jedný ráno. Já jsem si vzpomněla jednou z mých prvních kluků. A to začne kluci, tak je to... Zima, tak on se jmenoval Zimola. Zimola. Mm-hmm. To můžu tak na 3 hodky odejít, hele, teď. Hrozně hezký kluk to byl. Jo, ale... když se podíváš, tak máme teď nový věci, nějaký tam jako ve vestibulu, jak jsem chodil. Já si skočím. No tam jsou knížky, co přišly hosti. Jdu si co přečíst něco. Nebo se koukni tady na video, podívej. Jsi u prvního, to znamená, že tak to je do rána hodně. Budeš mluvit o svých klucích, jo? Ne, to je ten, to by bylo rychlý, jako. No, to jsme za 4 hodiny hotoví, jako. Vážně, jo? No, toho jistě. Prvního, myslíš, jako. Ale ne, jako takhle, kdyby se rozvykládala, jako o každém, no, tak to, jo, tak to můžu dělat kudrlinky a tohle, ale jako jinak. No tak. No, Verčo, jak to máš teď, jako? Teď to mám tak, že já jsem stále... Jsi ne, single, já jsem stále svobodná prostě. Single, to znamená, no, a teď by se s ním dívat do té kamery a říct, a kdyby se náhodou třeba někdo našel. Ale já nechci, aby se někdo našel. Ale musel by být obyčejný protože... člověk, obyčejný kluk, prostě jo, jak to by nějak... Žádná princezna, jako... žádný Ken, ty vole. Verča si zaslouží prostě správňáka, vole. Děláte mi... Obyčejný chudej. Ano, správně. No, jako chudej. Jako nechci už nikoho sponzorovat, už tady taky bylo. No, ty jsi sponzoroval, ty bohatý, to je ale prostě, chápiš to, Verčo? A vlastně fakt. No, tak naposled. Ne, ale mlčí, neříkej jo, mlčí, to jméno. Já to nevím, nebo já nevím, jaký jméno, ale nebyl na tom špatně, já jsem něco sponzorovala, ne? Nebyl na tom blbě, no, ale jo. No, ty jsi takový dobrá duše, že sponzoruješ prostě, no. Tak já už to ani nebudu dělat. Bych byl mladší a svobodný, tak. No, ale nejsem svobodný. Tak dobře, ale máš nějakého vysněného prince třeba? Tak samozřejmě, že mám. Tak nám řekni, jak by měl vypadat. Míry. Hele, Míry. Ne, Míry bych nedával, ale jako... No, jako musí být větší, ne. Stačí, počkej, jako takhle. Počkej, stačí jedna Míra. Musí být o kousek větší než já. Stačí jedna jako Míra. Jako dost, ne? Nebo takhle. No tak jedna Míra, víš teda. Ty jsi mi jednou řekla, že jsi... Dělej, stoupně si, prostě, no mám... Jako třeba o 10 cm. Stoupně si, jestli má vůbec šanci, ty vole. Nemáš, jak jsem nemáš. Ale... Má vysoký boty. Nemám vysoký, nemám dneska vysoký. Verče, ale myslí úplně jiný na standard. Ale... Já vím, no a břicho tam prostě, trošku... Ne, tam jde o můj komplex, zase. A já prostě potřebuji mít o většího chlapa, abych se jako by cítila jako ta malá ženuška, jako chápeš to? Jako že se potřebuje cítit jako taková ta slabá. No počkej, ty jsi mi jenom říkala, že jsi měla partnera dlouhodobýho a ten byl menší než ty? No to byl. A byla jsi spokojená? První dva dny. No a kvůli čemu, kvůli jiný míře, ne? To byla jiná míra. Ale ten to nebudem řešit. Tak tě, já myslím, celou dobu mám na mysli tuhle míru. Jako. Ne. Dobře, já už mrčím. Vlastně, já jsem zjistila, že tahle míra je vlastně jako. No, ale zase není to takhle. Tato Míra jako není jako k ničemu, ale na druhou stranu takový to, jak se někdo pyšní jako malým kašpárkem, lze udělat jako velký divadlo, tak to taky nelze. Slyšeli jste? Nelze! Si myslím, že jako taky nelze. No, bych řekla, kdyby se nějaká předehra třeba, že jo, nebo tak, jako... Nepomůže. No a já nevím, já bych to nerozplikávala. No, prostě, pojďte jako... se bavit třeba. No, počkej, ale ještě se Milane, se zeptám. Já jsem ti ještě řekla, že se mě nemáš ptát na chlapy. Já jsem se tě ještě nezeptal. To jsou moje podpásovky. To jsou moje podpásovky. Pojďme si říct ještě o jednu zásadní věc. Ale někdo se ti hlásí už. Jaroslav Květ. Toho neznám. To zní dobře, člověče. Jo, že se obět nepíše. Ať pošle fotku. Můžeš, Jardo, můžeš rovnou pořádat. Jaroslavě, Květe, Květe, pošli prostě... Ale ty krásný jméno, u těda byl Jaroslav. Ne, fotku, ale Míru, ale počkej, Jaroslav Míru. A Květ. A Jaroslav a Květ je tak nádherný jako jméno. Hlavně tu Míru. No to ne, já chci charakter, jako. Tak pošli charakter. Už na to přišla, jo. Víceméně. On si stejně přidá. Takhle, ale jako už na to přišla. Verčo, jestli chceš charakter, tak mu nadiktuj číslo účtu. Tak počkej.
Vlastičko, já tady mám někde ten telefon a z druhé strany mám tu kartičku toho. Už je z toho těžký mejdan tady, tak pojďte ještě něco probrat. Ne, já bych se zeptal na jednu věc. Jako některý malý chlapy si kompenzují tu malou velikost jako velkým autem. Ne, některý, jako malý chlapy. Všechny jako malý chlapy. Všichni musí mít obrovský auta. Máme pár takových kamarádů, jako že jo. Nebo minimálně jako sportáky. Já jim to žeru. A jak si kompenzují jako třeba nějaký komplex ženský? Já nevím, já mám vždycky kombika. Já mám jako praktický auta, protože tam dám všechny děti, protože mám tři. Teď už jako ne, že bych po jedno přišla, mám jenom, mám dvě děti teď doma aktuálně, ta třetí je v Americe, takže bohužel jako jí nemůžu jako počítat s tím, že bych jí někam jako stěhovala nebo něco. Miluju jí. Teresku. Všechny tři. Čautery. Ona dneska poslouchá určitě právě. To ví odrobinka. I s časovým posunem. To ví odrobinka i s časovým posunem. A jinak jako auto. Ne, bavili jsme o komplexech. Jakože, no o komplexech. Jestli ženská má komplex, jak si ho jako léčí? Chlapi si to léčí velkým autem třeba. Velkým barákem. A holky, já nevím, taky, jak si to léčí. Velký barákem. Já nevím, jak si léčí. Velký baráky hlavně, víš co, hodně místností. Já mám šperk, tenhle ten šperk, který mám, tak jsem dostala před snad 20 lety. A to byl nějaký lakomec, ne? To bylo od ženy. To bylo od ženy. To bylo právě od ženy. A byl to šperk, jakoby, já už nevím za co, byl to od mýho bývalýho manžela zaměstnavatelka. Ale bylo to nějaký svinkr. Ale moje, ne, moje příbuzná a ta mi dala tenhle ten šperk. Příbuzná. No fakt, to byla příbuzná. Příbuzná. Mm. No. No, ty já ne. To asi nebyla jako to. Ne, no. Ne. Ne, ona je na kluky, fakt, že jo. A takže mi dala tenhle ten šperk a mně se třeba jako líbí, proto ho nosím. A jsou třeba šperky, které jako mám doma a mám jich jako docela dost, ale nedokážu jako nosit. Dokážu je nosit týden, dva a je mi z nich jako šoufl, tak už je pak jako nenosím. Jako něco ti připomínají? Já nevím, prostě mě nějak divně jako stahujou nebo ovlivňujou. Vlastičku, máme tam nějakou novou zprávu. Prostě jako nenosí. Květy, tak já se obětuju, to už jsme psa a Vladimír Polze, takže dvoumetrový loutkoherec, Martin Špron, já mám velký auto a malýho Šunina. Ale Martin Špondr má ženu. Jaroslav Ťoukálek se dívá, co máš ty, Ťoukálku. Jakub Flinta, ty jsi první, na koho jsem si vzpomněl, Martine. Jakub Flinta, to je náš, Jakub, jo, za něma jedu příští týden do Liberce. Je pravda, že Martin má velký auto. Martin má velký auto. Péro jsem Martin má velký auto, Péro jsem neviděl, ale umí dobře hrát na koště jako. Jo, a hraje skvěle na koště. A udělá rozkrok normálně, udělá pro normálně vás. Normálně udělá rozštěp. Rozštěp. Pro vás. Jo, no, jako musí mít na nás. Rozštěp bývá tady. Pro vás a rozštěp je rozdíl. Pro vás a rozštěp je velký rozdíl. Rozštěp je takhle a pro vás je takhle. Rozštěp tomu říkají taky. Jo, taky. Rozštěp. Já myslím, že ale Martin to dokáže skvěle i na dvou židlích, ale musí mít teda asi tak litr kořalky. Natržený kůlky. Třeba žádný, třeba říze. Ale on se přiznal, že má malýho, že možná ani nemá ani. Jaký natržený kůlky tyhle. Bylo to takový divný, jako to já jedu k Vendulce o víkendu, já se zeptám. Tak to zkontroluji. Já se zeptám. Čau, já to kontrolovat nechci, ale zeptám se. Já ne, ahoj. Jo, vy už jdete? No půjdem pomalu asi, protože začíná to být. Já už bych pomalu aby šla. Aby se ty lidi nedověděli, aby ty lidi se nedověděli, co to nemá. Veru, jako. Ještě si nic neřekla. Jo, já jsem nám nic neřekla. To je pravda, Verče. Já si myslím, že jsi řekla, jako už... Kdo ti dělá servis, jako Harley? Jo, to by mě nějaký zajímalo. Kdo mi dělá servis, tak Harley? Tak zase pozdrav někoho tak velmi počkej, známýho. Tak strašně, strašní léta mi dělal servis Harley Míra Žižka z Písku. Z Písku. My ti napovíme. A teď mi dělá servis, takhle, záleží, kde mám motorku. Když mám ubytovanou motorku přes zimu, jako v Praze, tak ji dovezu do Písku. Jara. A když ji mám ubytovanou, jako v Třebíči, jako u tatínka, jako letos, tak ji vždycky zavolám Járovi Novotnýmu, ať si vyzvedne moji motorku, ať ji jako naloží, odveze, vyservisuje, podívá se na to. A zase mi ji hodí jako k tatínkovi, tak ji mám u Járy Novotnýmu. To máš dobrý, ale čo? Jako si myslím, že jako ženská
Jara je šikovný kluk. V tomhle tom, to mám jako skvěle jako ošetření. To? Hmm. A děláš nějakou jako třeba kontrolu motorky před jízdou? Nikdy. Nikdy. Jako nastartuje. A když nenastartuje, tak vím, že potřebuju startovací kapely. Ty mám. Takže jako... Ty vozíš startovací kapely. Nevozím, ale jako když já parkuju jako v garáži, kde mám auto, no, takhle, když nenastartuju, tak vím, že asi je problém s baterií, tak vemu startovací kabely. A co dál? Vezmu si i ty brašny nebo batůžek, kde hodím startovací kabely a jedu. Kam dáš ty startovací kabely? No do batohu nebo do té brašny. To se a jak nastartuješ tu motorku? No to už je nastartovaná. No to už je nastartovaná přes moje auto. No to jsem chtěl slyšet, no, přes tvojeho kombika. Tak to umím, ne, už jako Ježíš Maria. No. No a co, jedeš a spolíháš, že a jedu a spolíhám, že jako se dobije, a když se nedobije, tak nastartuju zase. A nestačilo by třeba koupit novou baterku? A to samozřejmě já pak koupím jako novou baterku, když to jednou neklapne, tak nekoupím novou baterku, se nebudu trápit, ne? No to je fakt, jako. A na to mám Pavlíka Rácu, který mě vždycky jako by dopřeje to nejlepší za ty nejlepší ceny. Tak taky zdravíme Pavlíka. Pavlíka Rácu do Auto Evropa, jak se to jmenuje tam? Auto Evropa ve Vesci. Ve Vesci, tak to kde to je? Mm-hmm. To je tam, prodávám torky, ne? No prodává, no. Je to velká hala? Velká hala a Pavlík. Flinta se tady na tebe těší, koukám. Flinta je Flinta se těší na příští víkend, protože já jedu k ním do Liberce. Do Liberce na běžky nebo na Liberce. Ty jedeš na 50. Nebo na 50, to bych životě nedala, to bych umřela. Dále, a tenhle ten Flinta ještě s tou Aničkou, jsou úplně, to jsou... A ta Anička. Jsou, ty u nás přijeli i za toho největšího deště, přijeli na motorce. A byli u nás, byli tady taky sama na to. Anička je skvělá, protože... Hraje na kontrabas. Líbí se mi, jak se Vendulka Špondrová brání tomu malému péru svého manžela, protože píše, že mají dvě děti. No, to ale tak se i s malým Kašpárkem jde udělat velký divadlo, veď, Vendulko. Vendulko, bojuj, Vendulko. Jako já si myslím, že nejde, ale... Vendulka teda těžce zabojovala. Ale výsledek to možná nějaký... Zahradec jsme zabudovali, dobře. Tak ale Vendulka musí, jako to nejde. Jako, Vendulko ne, Vendulka tak to nemůže střílet, jako to vlastně. To byla jeho stará, ne Martina. Humor, jako humor, já mám to hrozně červený tvář, já to vidím. Nemáš, to je... Já to vemu Photoshopem. Právě, že nemáš vůbec žádný červený. Hlavně se koukej furt na tu kameru, ne tam nahoru. Já když se koukám, tak vidím, jak mám, jak Markuška, víš, ty tvářičky. Mně se líbí, že vlastně ty vůbec, je úplně jedno, o čem se tady bavíme, ale furt koukáš jenom na sebe. Já se snažím vnímat, o čem se bavíme. Jo, tak co jsme si říkali teď naposled? No právě. Hele, já měl celou dobu, myslel jsem, že prostě, že bude rozhovor, jak to bývá, myslím, rozhovor. No, a pak to pak se pustíme, třeba. Ne, pak pustíme třeba písničku. Domluvíme se, o čem se budeme bavit takhle, dál. Takhle to bývá, ne, ale jako v rádiu. Většinou, počkej, to dobře, nás no. Tady necháš. Takhle to bývá v rádiu, ale my teď nejsme rádiu, my jsme teď televize. Aha. Rozumíš mi? Tak běž. Běž zase. Nemusíš šeptat, můžeš to říct na základě, že potřebuješ. Jožiš, pozor, mikrofon sebou neber. Pochop to, jednu věc. Když bychom vysílali jako rádio, tak máme všechny recenze na muziku. Takže když nepoběží ty streamy, které tady běží obrazový, tak si dáme, já nevím, 5 minut kecání, písničku, kterou si zahrát, jdeme dál. No, to je rádio. Ale my jsme teď na rádiu. Kdo poslouchá rádio, tak nás nevidí a slyší nás. Takže by bylo asi, tam by to nebyl problém, tu písničku. Já, že by se mohla upravit výš, ale ona už upravená je. A co se týče tohoto streamu, tak ten teď samozřejmě tady to píše nějaký číslo, to je jenom z tohoto kanálu, ale my tenhle ten pořad vysíláme asi na dalších 15 kanálech, takže když to nasčítáš, tak je to poměrně hodně lidí to teď vidí, proto tady některý reagují a některý reakce nosí vlastnička z jiných streamů, protože bychom tady museli mít 9 obrazovek. Na každém tom kanálu, kde teď vysíláme, bychom museli vidět ty reakce, takže my teď spoustě lidem, kteří tam píšou ty příspěvky, neodpovídáme a vždycky říkáme, jestli chcete s náma komunikovat, musíte na Facebooku Bajkos Rádio Doupě. Tady samozřejmě nastal obrovský problém, že ty jsi třeba řekl, jsme Pink Floydy,
No. A já jsem udělal přestávku, pustil jsem Pink Floydy a tady, jak vidíš tuhle tu komunikaci, nám začali psát soudruzi z Facebooku. Tak to zmizí. Na tuto písničku nemáte licenční práva v těchto zemích a začali nám to vypínat. Až to jednou přišlo, že nám to vypli v Čechách. Jo, že jsi to měl. A ukončili ten pořad. Ukončili nám ten pořad v podstatě. Takže Facebook, samozřejmě nejsou blbci, tak zaplatili 300 nějakých stupidních country písniček, který jo, vidíš který tady, si můžeš pustit. Který si můžeš pustit dneska pod video, třeba pod svoje děti, aby to nevymazali. Jo. Takže těma sračkama my začínáme a končíme, aby to, ten pořad jako nebyl vypnutý už v začátku. A během toho pořadu jsme řekli, že už to nebudeme přerušovat, pojedeme ty 2 hodiny nebo 2,5 hodiny, jak nás to bude bavit. A nebudem tam ty písničky dávat. Co, aby si lidi nenudili, víš co, že potřebuji se... Ne, naopak. Řeknu ti to takhle, podle těch analyzátorů a všech těch grafů, který máme dostupný, ve chvíli, kdy jsme pustili písničku, ten pořad opustil, už se nevrátili některý. Spadla poslechovost. Takhle držíme jako napjatý, co bude dál. Jako. A teď bude... A teď já nevím, jestli má Verča něco v rukávu. Verča určitě něco přišlo. Ten telefon opravdu dej pryč, protože zase to bude brát. Já mám něco v rukávu, protože máš krátký. Já mám krátký rukáv. Tak pojď, nesval nám mikrofon, nesval nám skleničku, krásně se svůj ocela prsama o ten mikrofon. Verča nepotřeba ani tu muziku, když se šel opravdu na ten záchod. Tak jaký to tam bylo? Máte pěkný záchod. Na záchodě. Jako to je krásný záchod. Jo, děkuji. Ještě ho musíme trošku vylepšit. Tahle voda je Verčo tvoje? No, to je zbytečný. To je tvoje, ale já se to napiju, když to... Můžu se napít. Tak hele, je před náma v podstatě poslední čtvrthodinka. Máte nějaký jako vize do budoucna? Dotazy? Ne, dotazy, spíš vize jako. Vize do budoucna, třeba na letošní rok, myslíš? Třeba ty 100 let, jako... Ale nevím to přeháně, my to nikdy nepřeháníme. Baví tě to, děláš to rád, jsi dělám, ale už to nepřeháníme to, jo, že prostě... Je potřeba ještě říct, to přijít že samo. Vy jste asi jako my klubový, předpokládám. Jo, klubový, ale neděláme to, že zháníme, jo, prostě... Čekáte... Lidi chodí sami. Tak, to jo, ideální stav. Přijde někdo, už máme takovou klientelu, že... Mohl bychom i ty chataře třeba? Chataři, hele, těch je pár, jako to nevím. Takže kdo se ti tam spíš, kdo se ti objevuje, jako, no tak jasně, že ne. Hele, známý prostě narozeniny, svatba nějáká jsem tam a nějaký akce, kde jsme měli večerní. O svatby se teda stará moje žena, jo, která to prostě udělá na klíč. Ze všem právě všude, i ze sladkým, náhodou, i s výzdobou, ze všem. Náhodou přijela, jako... Verčo, my jsme se ti něco ptali. Můžou si dát. Můžou si dát, když si dáte klub Storola Beranovec, nebo Jackova Storola Beranovec, tak tam všechny ty dokumenty jsou, takže tam se dá nahlídnout, ale většinou jsou dobrý takový ty party, jako jo. Ale až zvednu ruku, tak můžeš, jo? Verčo, pojď povídej, ty už zlovo jsi řekl. Ne, Verčo? Já jsem jenom chtěla říct, Verčo? Že jsem úplně náhodou jako přijela, fakt náhodou. Náhodou na svatbu? Náhodou. A teď jako jsem si myslela, že tam bude mrtvo. A teď tam prostě hrozně živo. Roman chystal, ril. Co jsem ril? Tak dělal hrozný věci. Ril nebo co? I malý Románek tam lítal, jak po minutě. A co jsme dělali? A ty tam všechno... Chystal jste i ril, říkala. A co to bylo? Jako ve studiu. Svatba nějaká měla bej. Já jsem ril, svatba. Krásně jako nazdobený. A do toho ty? No. Ale je pravda, že do takovýchhle akcí, co se týče svatby, nebo narozenin, nebo nějaký tyhle ty večírky, jako co jsou jako... Ale bylo to krásné. Tak dává jako hodně moje žena, jo, co se týče fakt, jako, ale pak jsou takový akce, který můj ženu vůbec nezajímá. Takový ty pankový, takový ty pánský, takový, zase, jo, jako. Že tam vlastně nemusí být. A to dávám zase já, ale jo, to skončí vždycky špatně, jako. Takže, jako mě to vždycky líbilo. Měl jsi někdy tam nějakou třeba jako známou kapelu? Třeba, že úplně jako, víš, jako... Hele, měl jsem tam branče. Třeba toho, měl jsem tam člověče, měl jsem tam, ježišmar, jak jsem měl ten, zase Brňák, ty vole, Román? No, nevím. Ježiš, to je zpěvák, klávesista, tam přišel, měl tam 13. století, že si znáš kluky. Jihlavská kapela. Tak, tam měli narozeniny. No. Jo. A Roman Dragoun jim tam přišel jako zahrát na klávesi. Už jsme doma. A to bylo úžasné. Jako. A 13. století, co tam, to byly vlastně, tři kluci slavili narozeniny, a to byly z 13. A to byl večírek jako ďábel. To bylo úžasné. Jsou z toho dokumenty, fotky, všechno. Úžasné. Mě napadla úplně jiná blbost, ale určitě to do toho nechci nutit, protože si sám řekl, že nechcete hrát a děláte to za prachy. My jsme vymysleli formát tady, teď v sobotu bude druhý, pak máme ještě další dva, dokonce i kapela Premiér, jako už o tom uvažuje, že
Protože co tady můžeš lidem nabídnout v takhle malým prostoru? Já se dědím, že neděláš kapely tady každý. Já třeba jenom řeknu, já na měsíc třeba. Já už jsem vylečený. Já jsem je tady dělal 13 let. A proč jako z jakého dobu? No, protože tady dokonce tady byl jeden z největších klubů jako na Vysočině. Já jsem to máš úplně úžasný tady no, podmínky. Tak teď ti to povím. Podium, takže když tady uděláme koncert, tak... Jsi omezený zvukově do hodinovým? Vůbec ničím nejsem, ničím nejsem. Je to samý jak já můžu do 6 do rána dělat... No, já jsem omezený jenom tupostí lidí, protože lidi z okolí místní sem nepůjdou. A ty z dálky sem jedou jako sporadicky, jenom jako jich je málo, takže když jsme dělali třeba Hladíka, Vlastu Rédla, tak náklady na koncert nešly pod 100 000 a modlil ses, aby ti přišlo za 350 korunový lístek tolik a tolik lidí. V finále bylo takový, že ti přišlo 80%, ty jsi dal na bar 9 lidí na bar a pak si všechny peníze, co jsi věděl na baru, jako odezdal kapele a jezdil tady jak čurák, vole, s kartáčem, vole, 2 dny a utíkal blitky a měl hajzly a vlastně prodělal na elektrice a na vodě. A když to takhle pokračovalo půl roku, jak jsem řekl, už dost, už toho bylo dost. A zrušil jsem i 3denní festival Doupě Music Fest. Takže pak jsem koupil za 140 000 od Music Data aparaturu. No. A dneska, když přijedou frajeři jako vy a ožerou se v sobotu a já poznám už jako situaci, že tady jsou ženský a chlapi, se chtějí bavit, tak jim rozdám kartičky, co chcete pustit, a mi se napíšou Slady, vole, Nazarety a tohle, a já tam vyběhnu. Na Spotify to tam nasázím jako do playlistu a pustím to, aby se všichni baví. A peníze zůstanou na baru. Ale já jsem dělal to samý, já jsem dělal třeba 3 kapely za večer. Jo, teď je to honička, když víš, co to obnáší všechno dokola. A pak zjistíš, že vlastně... To dělá, když to uděláš znovu, tak seš frér. Jako. Ještě prostě, ještě lámeš ty kapely. Já to vím, jak je to trapný lámat kapely, jestli by neudělali nějakou... Máš zvukaře, máš tam to, ty lidi do toho, protože jsem v kapele, tak vím, co to obnáší. Za dobu, za hodiny, jo, práce prakticky, jo, stěhování, nosíš tam, teď to odehraješ, ale ty to baví, ty to chceš dělat, že jo, jo, rozumíš, ale prostě chceš to zaplatit, že jo. Roman Horký ti píše, Martin Špondr, se jmenoval ten borec. Jo, který? Jak jsi říkal, že tam hrál, to na tým 13. století. Jo. On píše otazník, Roman Horký? Ne, Roman Horký. No, když jsme to už říkali, ne, to byl Roman... No, tak on to možná... On to poplet, možná reaguju pozdě, takže pozdě, on zkoušel. No. Ale jenom ti chci říct jednu věc, že v podstatě tohle už mám za sebou. Takže děláme, a teď jako rádio. A teď já vždycky říkám, kurva, tak rádio má velkou poslechovost už teď, hodně lidí se na to dívá, můžeš si to vytáhnout z YouTubeového kanálu. Pojďme zase udělat to, co jsme dělali v minulosti. Ale jako já to chci dělat jako malinký. Takže jsme pozvali kapelu, jestli neznáš, Jess Pilgrim. Pelřimova. Skvělí kluci, no. Strašně dlouho hrajou jako taky svoji tvorbu, Monkey Business a takovýhle věci předělaný, hrajou cokoliv si vzpomeneš. A jsou vtipní. A tady už byly několikrát. A já jsem říkal, kluci, pojďte udělat, tak jako tady teď sedíme my, tak se přepnetáme na kameru, můžu ti ukázat, jak ta kamera vypadá, podívejte to se do prostoru, pustíš. To bych jako zapíral. A vlastně tam postavíš kapelu dozadu, vyndesíš všechny ten nábytek. Tady v tom na malém prostoru, no. Máme teď v sobotu koncert, no. Další, druhý, živý vysílání, zoupěte od 8 hodin, přijede ale profi zvukař, který musí pověsí mikrofony od stropu prostorový, aby bylo vidět aplaus od lidí. To jako do rádia nemůže jít sračka, on musí každý nástroj, každý hlas, to je třeba 27 mikrofonů, jako řekne si 2500, což mi přijde rozumný. Je to rozumná cena, protože my se známe strašně dlouho. To je vlastně stream. A děláme stream, ano, výsledkem je skvělý stream. A my to pustíme jako tohle ten pořád, ale potřebujeme jako diváky. A lidi už si na to zvykli, máme určitou skupinu lidí, jezdí sem notář s Havlíčkou a Brodu s právníkama, protože je to baví. Kolik dáš ty kapele? Kapele nedám nic, protože to funguje tak, že jim řeknu, přijeďte, my vybíráme do džbánku nebo do mísy. No. Každý, kdo přijde, je frér dá kilo, takže když sem přijde 35 lidí, tak v tom šufánku zbyde třeba 0,5 litru. Mm. Já jim to takhle dám, řeknu, hele, to je vaše, já to nemám podíl ani hovno, zvuk platím já, máte od nás všichni jídlo a máte od nás všichni pití, co tady vypijete, můžete tady přespat a to je z mý strany všechno, co vám můžu dát. A to jim říkám na začátku té spolupráce. A oni přijedou, zahrajou 2 hodiny, tady se lidi baví, vlastně Mejdenek hovado, skončí to, šup, a teď se podíváš třeba za měsíc na YouTube kanálu, ono to má prostě x tisíc stažení třeba, ten pořad. Takže to je pro nás reklama, protože tam všude svítí Vajkostrát do Doupě a pro kapelu taky, pokud chtějí tu reklamu, pokud na to přistoupí.
Jespel Green, teď je tady Gypsy, Čáro Gypsy z Brodu. Pak Evička, vědání, Evgáni. Ne, to jsou běloši, kteří právě hrajou čekánskou muzikové sezónu. Ale ta krásná Evička, pak je tam, už asi 10 let. Vědání je, vědání je prostě kapela Premier. Další kapela je Benjamin's Clan, to jsou takový ten irský folk s dudama, skvělej, taky už tady byli. A poslední kapela, kterou bych sem chtěl letos ještě dostat, jsou Dub Station. To je právě ten Klučina, jak je teď na té Kostarice, jak má skvělou kapelu a skvělý písničky, který dokonce hrajeme i v našem rádiu. A tím bych to uzavřel. A teď tady byla kapela TNS, to je Týn nad Sázavou, který už fungoval asi 23 let, a ještě Rubikon Rival. A ty si se mnou domluvili to, že sem přijde jeden obrovský motorkářský sraz, který bude v nějaký termín a že chtějí zahrát na stage venku. A já jsem říkal, kluci, ale opravdu je to tak, vy si to obejděte s tím kloboukem. Říkal, klobouk u nás funguje, nám to lidi prachy dej. Když nám tady dovolíš hrát a dáš nám jídlo pití, tak jsme domluvení. Ale musí tady být lidi. Tak a to budou, protože to bude velký sraz. To je dobrý. Už máme 100 lidí. A když budeš mít ještě jeden takový velký sraz, tak ti tady zahrajem, ještě mám jednu kapelu. Hmm? Funky Your Soul, Jihlavskou. To hrajeme vlastně Berenovci vždycky ten Peďavej, to je... No dobře, ale to se bude určitě krejt s tvojí prací v Branovci, protože ty máš ty víkendy a já mám taky ty víkendy. Já nemám každý víkend. Nemáš? No tak já si vzpomenu, protože letos tady mám třeba Dukaty. Dukaty Praha tady pořádá sraz. Je třeba ale to je taková skromnější kapela než China. China Blue je velká kapela. Jasně. A tohle je malinko skromnější kapela, ale stejně, když někde hrajem, tak hrajem za peníze. Ale pro mě to je srdcovka, jo? A tam jsme schopni prostě udělat nějaký takový kompromis. Jo. Takže až tady budeš mít, aby bylo jistý, že ty lidi tady jasně, budou. Ty musíš mít lidi, nechceš hrát do prázdna. Přesně, no. A proto, musíš vybrat nějaký... A proto já se tady, jako vždycky, my s Vlastičkou sedneme k telefonu a oboláváme ty lidi, říkáme, ale... přijďte, bude to skvělý. A ono tady tu atmosféru uděláš, tady je 35 lidí, je tady plno. A je tady 7 lidí z kapely a je tady personál, no, takže najednou tady je 50 lidí v místnosti a je to skvělý. No, to je těžký jak z jedné strany, jak z druhé strany. Máš, je, myslím, je, že je kapela je 5 lidí nebo 4 lidi, 5 lidí a teď každý má svůj program. A teď řekneš, že ale teď, anebo třeba si zadáš termín v sobotu. A teď si vám, že si zadáš termín v sobotu, dejme tomu 25. července, že teda si ho škrtneš, že budeš někde, za nějaký určitý prostě obnos, že řekneš, ty jo, tak dobrý, tak to tam dáme takhle jako za hovno. A teďkom si blokuješ ten termín a teď ti najednou přijde někdo, hele, vy potřebujeme tady zahrát, dáme vám 20 tisíc, zahrajte nám tady. Rozumím, a to je ten pruser, jo? Jo. A některé lidi fakt radši zůstanou už doma, nebo si udělají svůj program, jo? Když aby hráli za 1000 korun a měli 3/4 dne v první. Já jsem byl ten, který, když byl poslední Doupy Music Fact, tak jsem těm kapelám řekl, jestli u nás chcete hrát, řekněte mi za kolik. Seru už vám na to, že hrajete za cesták a za jídlo. Protože to je 3x dražší, než za ty prachy, co si řeknete. Takže oni přijeli a víš, jak to bylo? Strašně jednoduchý, bylo to pro nás výhodnější, protože jsi jim dal bůra a oni tady byli, protože přijeli ve 1 hodinu, začali hrát ve 2 a zůstali tady do 10 do večera a chtěli vidět ty kamarády a dali si tady bylo žrádlo, pití a oni tady v podstatě z těch 5000, 3000 nechali. Hele, ale klobouk je dobrý, ale musí být lidi, no, musí jistě, být akce. Jo. Klobouk je dobrý, protože když je ta kapela dobrá, tak řekl, ty vole, dej to tam. Jo. Takže ono kolikrát je lepší, než nějaká fikce, jo? Že prostě dostaneš, řekneš, že budeme hrát za 8, za 10. Náš čas vypršel, takže pojďme si říct poslední nějaký jako vize na závěr. Jaký máš ty přání pro letošní rok? Já, moje jediné přání, abych už mohl 9. jít jako neočkovaný se nažrat do hospody. To není špatný, to já chodím furt. Já taky. Ale aby to bylo legální. Já, jako přání, protože jsme všichni zdraví. Tak. To je to nejdůležitější. Veronko, co ty? Já mám jako světový přání, mír, viď? Přání, jako hlavně světový mír, samozřejmě. No, svět míru. No. Světový mír. Světový mír. Ne, to mají vždycky takový ty modelky. No, ty to seš, ale ne. Ale ne, já mám přání to, že bych vůbec nechtěla řešit jako očkovaný, neočkovaný. To už je, myslím, za námi. To už je, jako je, ale oni zase na něco přijde. To nikdo neřešil. Prostě. Jenom pokračuj. Tak mě napadá, že by možná... Jak to říkají ty modelky, ten světový... Zůstane u toho míru. Světový mír, všem lidem dobré vůle. No, a já bych za tebe měl jedno přání,
aby ti bylo ráno fajn, jestli to bude. Ne? Ale já vím, že mě bude ráno fajn. Vzhledem k tomu, že ji tady máte do rána. Tak my máme tě ráno. Za 2-3 hodiny vzhledem tomu, že ji tady máte na krku do rána, tak aby to bylo fajn. Já tady mám do 12 a pak máš tu akupunkturu. Já bych se bejt tebou bál. Aby to bylo fajn ráno, víš? Mě bude fajn. Se ráno zapálíme. Vlastička nám zapálí ráno krp. Děkujeme za pozvání. No, já jsem rád, že jste myslím si, že bychom mohli letos udělat takovou nějakou spolupráci. Je to od 20. Ty by se směl někdy, ještě dokavať nemáš, dokavať máš čas, tak přijedeš na kafe k nám. Od 24. do 20. To nemůžu, to jsme se... To nemůžeme, Verčo, nech toho, teď ale... Teď poslouchej, teď ti to říká. Ty bys mohl jako ještě zavčas. A nemůžeš jako ty 2 dny zavřít ne, tady. To neřekneš. Já zavřu, že tady tak jeden z největších srazů. To musíš ale vzít je tady jako. No to já ne, tak, protože já nemůžu... Tak si jsem ve mně, ne? Tak si jsem ve mně. Ne, ty přijete na kafe někdy před. Určitě, no. Stavte se. Já dělám, aby se dělal, co ne. Ty jsi mi tam dal nějaký ty věci. Pověsíš si to kam chceš, já to tam někde mám jako daný, ale já bych to chtěl někam pověsit a můžeme spolupracovat. Dáme si tady tak nějak, ty to máš u mě, já to mám u tebe a o tom. Děkuji za pozvání. Zdravím ještě všechny ty známý i neznámý a samozřejmě do Stodoly jako můžete kdykoliv přijet. Jako můžete přijet všichni do Stodoly, ale nejezdíte tam jako ty co jste debilové. Ještě jako bychom měli poděkovat tady lidem, počkej. Protože ty my tam jako nechcem. Tady třeba, my tam máme rádi jenom ty lidi, kteří jako jsou takový, bezproblémový. Jako bezproblémový. Ale lidi jsou všechny jako ve finále dobrý. A je nám jedno, jestli jste počkovaný, nebočkovaný, ale nebuďte prostě debilové. Začo, dej mi prostorek. Nedám ti prostorek. Matuš Korik píše, Milane, jedeš poklona, víš, že sledu roky a fandím, tvoje nápady jsou další dobrý důvod. Vladislav Polzer, super večer, to se musí udělat určitě pokračování. Já si myslím, že řekne, všechno v pohodě, ale super rádio, všechno, ale tentokrát dneska jsi to posral. A Martin Špon to ještě z Izraeli přijedou do Doupěte z Beranovce, děkujeme a zdravíme s Kubou z LBC Aneška Kouska. Anešku miluju. Liberce, teď, Liberce, mě přijde jako něco jako moje dcera, protože ona je strašně úžasná jako moje dcera. Ona jsou tak skromní lidi, hele. Ona ještě hraje na violončelo, já miluju. Lečo má málo času už, prosím. Když někdo hraje na ty strunní nástroje. Ne, na jakýkoliv máme kočičky. Na jakýkoliv strunní nástroje. To je vždycky... nějaký fet. Co to je kočičky? No, náš pořad končí. Teď se nějaký drink, a teď jste se prozradili, protože jste kurva neviděli ani jeden náš pořad. Kdybyste se dívali aspoň do konce, tak uvidíte, vole, kočičky, jo, takže bacha. Tak kočičky jsem takže já teď nevěděl. Vypnu zvuk, rozlučte se na závěr. To byl jaký cipá. Takže udějte pápa a pak vás vypnu. Pápa, mějte se krásně. Teď už vás opravdu vypínám a dáme kočičky, muziku a jingle na dvou desky. Tam nejsme. Tak pojďme. Dvoudecka. Každý čtvrtek od 8 večer pohodička u vína.